Já jsem si jako říkala, že není divu, že my ženy máme špatný odhad, když nám prostě jako chlapi tvrdí, že 15 cm je 25. Tak jako jsem viděla malý obrázek. Tak jako jak pak máme mít odhad, když nás klamou takhle jako od začátku. Takže lidičky, vítáme vás u dalšího dneska 11. podcastu fantastického. A dneska je to trošičku speciální, protože jak Pavlis říkal v minulém díle, který byl ryze mužský, a bylo to vlastně na téma ženy versus muži, jak jednotlivá témata vidí ženy a muži, tak dneska bude pro změnu teda podcast ryze ženský. Takže mi dovolte představit naše dnešní podcasterky, jak se tomu říká, říkám to správně, nevím. Omluvte mě, děcka, nejsem Pavlis, takže moderuju úplně poprvé, takže se omlouvám, určitě to nebude tak kvalitní a určitě nebudu tak dobrý moderátor jako on, takže mě prosím vás omluvte, ale já doufám, že mi holky dneska pomůžou. Který jsou vlastně na podcastu taky poprvé? Je to tak? Jste všichni na podcastu poprvé? Ano. Takže ta úroveň bude asi jako taková. Takže s tím prosím vás počítejte. Dovol, z nás trošku tady jako schodila. Dneska to bude hodně fantastický. Tak, dneska to bude hodně fantastický, jako jo, dobře. Po z pravé strany vidíme jako první za Péťu je tady dneska Rebeka. Jiný ženský element Péťa neměl k dispozici. Hnedka dál zprava je tady Denča. Ahojte. Alenka. Ahoj. Já, Sabča, mě znáte. A po mé levé ruce je tady Monča. Ahoj. A druhá Alenka. Takže, ahoj. Takže dneska tady máme takovouhle babárnu a budeme drbat. Na úvod bych jenom chtěla říct, ať nezapomenete dát odběr na našem YouTubeovém kanále, případně členství. Nezapomeňte nás navštívit v září na fantastickém kempu, na který se můžete zaregistrovat na fantastickycamp.cz a samozřejmě sledovat nás na Instagramu, kde jsme jako fantastický instač. Holky, vždycky Pavlis začíná podcast tím, že se zeptá, kdo se jak má. Takže já se vás na úvod taky zeptám, jak se dneska holky máte? Asi bych začala teda zprava, jestli můžu od Denči. Od Rebeky, dobře. Rebeka teda moc nemluví, takže ju asi schováme. Rebeka je takovej Kuba. Taky moc taky nemluví. Tichý element dnešního dne. Já se mám super. Jsem tak trošku teraz pracovně vyťažená, ale jinak super, já to mám ráda. Denča vlastně dělá řasy, kosmetiku a tady ty věci, no, že jo? Takže se. Jestli se vám líbí třeba moje řasy, tak já chodím k Denči. Takže... Tomáš, tak já přijdu do Brna. Vyblíž to. Já bych potřebovala obočí. To mé záběr. Budu jezdit do Brna na obočí. Ano. Jsme odráhy obočí. Tak Alenko, jak se máš ty? Já se mám výborně. Zatěžuje tě takhle, Pavlis. Já to vezmu takhle jednoslovně a mám se výborně. Máš se výborně. Já se mám taky super. Jak se máš? Skvěle. Mančo? Výborně. No skutečně. Většinou vždycky se někoho Pavlis zeptá, ten 5 minut mluví o tom, jak se má, takže dneska to bude docela hopem, ale jako jak se máš dneska? Já se mám taky moc dobře. Jsem ráda, že jsme tady všichni takový spokojený, veselý. Mám se taky docela vytíženě. Ale taky spokojeně, myslím, že ženy jsou zdárným příkladem toho, že to krásně zvládají všecko po všech stránkách, od domácnosti až po kariéru, takže jo, mám se taky dobře. Super. A my jsme hlavně rádi, že jsi s Alenko na nás udělala čas, protože jsi hodně vytížená pracovně, to vím, ale jsem ráda, že jsi tady. To je já super, jsem tady taky ti to vyšlo. Děkuji. Super. No tak já bych si na ten dnešek možná připila, protože hoši v minulém díle měli sektíček, takže dovolte mi holky připít na dnešní díl. To má jenom na mě kejvní, jestli mluvím dobře do mikrofonu, protože jak furt čumím po holkách, mluvím dobře do mikrofonu, super. Tak holky na dnešní díl, ať je aspoň tak dobrý jako... Klučičí minule. Bude lepší. Ideálně ať je lepší, tak věříme si. Rozhodně samozřejmě. Rozhodně bude jiný. Cinkat si jasně, budeme to bych asi bolelo, že? Já si myslím. Taky na zdraví dám. Na zdravíčko. Pauzička. Mňam. Teď to bude takový asi mrd. To bude už to pojď. To bude líp. Teď se rozmluvíme. Tak. Pavlis dokonce říkal, že na úvod bychom měli říct, v jaké vlastně fázi cyklu se nacházíme, což mi přijde velice zajímavý. Říkala jsem to holkám nedávno, to jsem takhle před 2 rokama byla na dovolené na Korfu a najednou mi na WhatsApp cinkl asi 2,5hodinový podcast, který se nazýval nějak cyklická žena nebo něco takového. A že odesílatel Pavlis, říkám, co to je. A on, Sábo, to si pusť, to úplně... Teďka budeme natáčet vždycky jenom, když budeš v ovulační fázi. Vždycky mi budeš hlásit, v jaký seš fázi.
a byl z toho hrozně jako nadšený, že jako objevil, jako že ženy mají jako 4měsíční fáze. Chcete to tady jako rozebírat, kdo se v jaké fázi nachází? A já možná jako... sebe bych přišla dál, jsem se asi špatně připravila. Já jsem říkala Pavlizovi, že si nejsem jistá, jestli jako o tom všechny jako členky budou chtít otevřeně mluvit. Ale to v briefingu, ale Pavlis, to v briefingu nebylo. Já jsem si na tím poznámky, ale co předpovídat, jak se máš. Hele, nikdo neřek. Hele, jako když chceš pracovat s Pavlisem, tak nikdy nevíš, do čeho jdeš. Jsi nikdy nemáš absolutně na všechno. Přesně a tak. Na všechny otázky. Ale já mám šéfa, problém. Ještě jako mnohem horšího, s kterým si řekneme nějaký scénář, nějaké moderování a on se vždycky zeptá na něco jiného. Takže jsem ready, ale tohle mi teda trošku rozhodilo. Celý Pavlis, ale. Ne, vůbec nebuď rozhozená, hele, budem tady probírat jenom to, co budeme chtít. Když náhodou někdo řekne něco, co fakt nechce jít do éteru, řekněte to, Tom to vystřihne. Jo, už vystříhával moje prso, co vypadlo, takže... To zrovna asi nemusel, že? Takže Tom je zvyklý vystříhávat nehody, takže když někdo něco, tak jako když tak řekněte, Tom to pak vystříhne. Tím pádem bych asi pomalu začala prvním tématem, které je řízení a auta obecně, nebo spíš řízení auta, je řízení čárka auta, podle mě je tím mysleno jako řízení jako aut prostě obecně. Takže jak to vidíte, kdo je v tom lepší, ženy, muži, jaký si myslíte, že je v tom rozdíl třeba? Já si myslím, že je to hodně individuálne, že jako poznám fakt ženy, které šoferují lepší jako muži, je naopak některých mužů, kteří teda šoferují lepší jako ženy. Povedala jsem to naopak. Asi tak jsem to chtěla. My víme, co s tím chtěla říct. My tě rozumíme, my jsme ženy, my tě rozumíme. Takže si myslím, že to je jako hodně individuálně, no. Mm-hmm. Ale tak obecně bych povedala, že asi muži lepší šoferují jako ženy. Já se taky asi přikláním. Globálně no. Určitě muži. Takže jezdím hodně a mám pocit, že ty muži nějak jako líp reagujou. Občas jako mám tendenci říct, ale ty jo, ona zase řídí ženská, jako u nich je rychlejší, že jo, než jako u nás, no. Teď teda takový příklad, my jsme se vraceli vlastně z víkendu, jeli jsme, já jsem řídila, vezla jsem, že jo, Páju mýho, za mnou seděl Peťa, ještě jsme vezli Ariska, jeli jsme od Peťových rodičů a řídím, jedu, vyjela jsem takhle ze zatáčky, z druhé strany proti mě taky vyjel týpek ze zatáčky a jel ale přes tu středovou čáru. Tak já jsem jela po svý půlce, že jo, on jel přes tu středovou čáru a já místo toho, abych ho třeba problikla nebo vytroubila, jakože co dělá, ať si uhne, tak jsem přibrzdila a říkám, co dělá? A Pavlis, no tak třeba na něj zatrv nebo zablikej, že jo, prostě. A co dělá? Úplně prostě, říkám. Ale já teda jako já nemůžem vůbec šoférovat. Teď jsem si to potvrdil. Já nemůžem vůbec šoférovat, lebo právě ako neznášam stresové situácie a proste ja som schopná ako pustiť volant a začať kričať, takže ako... To sa mi jednou stalo, no. To mi bylo třeba 18-19, měla jsem jako čerstvě řidičák a to jsme někam řídili, teď už nevím, s kým to bylo, ale rozhodně byl po mý pravici jako muž. A řídili jsme a teď mi tam někdo nějak vjel, něco se stalo, no já jsem řekla, pustila jsem volant, zakryla jsem si svou čerka, ale přežila jsem to sobí, jsi tady, je to dobrý. To je to dobrý, jo. A jsem řekla, co dělo, že ten chytil ten volant samozřejmě, že jo, a snažil se to ukočírovat, pak jsem se hned jako probrala, že co dělám, pane bože, chytila jsem zpátky volant, ale jako úplně to asi nebyla ideální reakce, jako. Blondýny mají už štěstí. Takže, no, to je pravda. Takže jako určitě si myslím, že hlavně ta, jako i ta reakční doba a hlavně jako ta reakce celková na tu stresovou jako situaci je prostě fakt jako u těch chlapů asi lepší, si myslím. Určitě hlavně horší to máme, když vedle nás ty chlapy sedějí, že? To je pravda. To je pravda. Že se nám řídí líp, na tom se shodneme, když řídíme sami, v klidu, pohodička, nevyberu teď žádný. Teď jsem jela 2,5 hodiny, řídila jsem já. A Honza seděl vedle mě. Takže si to dovedete představit. Lásko, nebrzdi tolik. Tak ho dověď, pak zabrzdíš, když tak. Takže vlastně za naše schopnosti a tyhle ty reakční jak to mám říct? Chyby. Chyby, tak, můžou chlapy. Ale to je pravda, že já teda taky, když řídím sama, tak jako úplně pohodička a pak vedle mě sedí, no, nedej bože, třeba můj otec nebo někdo, jako jo, no to jsem úplně v řídě, to vyberu každou díru, nejsem schopná zaparkovat, najednou na 6krát prostě nejde mi to se tam vecpat, jako jo.
Takže jako no. A ještě, co jsem Sáči, si říkala... Ale keď sa ti pokazí to auto, tak si ráda, že vedla teba ten chlap sedí. Jako sorry, ale těbe sa to stává poměrně často. To je pravda. Buďme upřímné. Na to mám docela jako pechno, to je fakt. Ale co se týká toho řízení, tak jsem si říkala, že by bylo dobrý zmínit jako pod kategorii parkování. Pač to mi přijde, jako, že na to jsme my ženský prostě jako leví. Že prostě, a pak jsem si říkala, čím to jako je, že čím to je, že my ženský máme takový problém s parkováním. A já jsem si říkala, jestli to není tím, že máme hrozně jako blbej odhad vzdálenosti, že já třeba, když jako koukám, tak já prostě nevím, jestli tím pravým kolem jsem prostě 10 cm nebo 30 cm. Já prostě vždycky tak jako jedu a jako, jo, ne, a čekám, jestli jako škrtnu nebo ne kolikrát. Ale Sabí, teď už ty auta má jako senzory úplně všude, jo, tak... Hele, Fabka tak... ho nemá, jo, ale takže... Kamarádka má právě také auto, ona má Mercedes, mi zdá, ona tam iba stlačí taky čudlík a je to normálně, sami zaparkuje to auto. No tak to určitě vymysleli kvůli nám. No, já si to myslím. Hele, ale počkejte, víte, že se tady máme pomlouvat, my máme pomlouvat kluky, že jo? Hele, jo, takhle. Ale počkej, k tomu se dostane, nemožný. Neboj se, hned další jsou vztahy a láska, takže. Ale počkej, ještě jsme neodešli od toho řízení, protože ano. Já bych ještě tady zmínila, jak jsou na tom vaši pánové obecně s agresí za volantem. Jejda, tak to nebude. Když řídějí oni a někdo před nima. Jo, jako, fakt. Já se taky jenom. Jako. Já mám nážděno fakt hodně a nemyslím si, že jsem špatný řidič. A vytáčí mě lidi, co neumí řídit a nemají odhad. Mm-hmm. Jako ovzvlášť na té dálnici, dneska jsme jeli 2,5 hodiny a já jsem byla jenom v nervech. Jsem spocená, tady smrdím, protože mám prostě nervy v kyblu. Ale Honza je teda taky agresivní a nadává. Ale já jsem víc, no. Ale všeobecně si myslím teda, že asi chlapi. Jo, určitě. Protože všeobecně chlapi jako asi řídí víc. Tak obecně chlapi travější, jsou, jako jo. Jezdci, no. Ale já teda nadávám taky hrozně, i můj chlap hrozně nadává. Jano nadává, jak je to jeho chyba. Nevážně, fakt jako. Ale on je fakt jako až tak, že on je schopný vystoupit na dálnici z toho auta a jít mu normálně šmarit s tomu borcu. Ale to jsem to byla... schopná i já teda, abych řekla pro a jednou ale já se ho bojím prostě, já se ho fakt bojím, já vedle něho sedím a úplně... Jakože to je někdy extrém, no. On je strašně nervák za volantem. A nie jen za ale volantem. Ale Pavle taky teda, no. Tak já mám zase jako hodně. Extrémního kliděse, no, který jako bych byla ráda, aby jsem často stekal, takže sorry. To mi kliděs na všechno, to vyhrála, jako. Ale my se krotíme kvůli malýmu, jako, jo. A je přesně poznat, jako, když s náma nejede. Jo, tak to jede, no, ty nadávky, no. Já jsem si i jako říkala, že není divu, že my ženy máme špatný odhad, když nám prostě jako chlapi tvrdí, že 15 cm je 25. Tak jako, viděla malý obrázok. Tak jako, jak pak máme mít odhad, když nás klamou takhle jako od začátku. Jako, jo. A pak přesně jsou ty chyby kvůli těm 5 cm, co prostě máš zkreslený, no. Že jo? To se mi teďka stalo zrovna, jela jsem od zubaře. Já jsem se bála, co jako jela jsem od zubaře a tak jako úplně jako lehce jsem tak jako, ani nemůžu říct škrábla, to je silný slovo, tak jako jsem se opřela o nějakou starší oktávku a teď říkám kurňané a jela jsem dál, říkám to a teď nedalo mi svědomí, otočila jsem, ježišmarja, otočila jsem to, říkám nedalo mi svědomí, nechám tam lísteček, že, jako že co kdyby, tak jsem tam nechala lísteček, že omlouvám se, asi jsem vám trošku škrábla auto, nechala jsem na sebe telefonní číslo, nechala jsem to na sebe telefonní číslo a že jako jestli to bude chtít řešit, ať se mi ozve. No a pak mi po půlnoci volal nějaký týpek na FaceTimeu, já jsem to zvedla a tam ten týpek s tím p***em na mě čumí. Je dobrý den. Přišel nám tady zrovna totiž pejsek a se koukám, že nezvaně si myslím. Jako se dostala cestě zatvorené dvere. No, Pavlis tam nestal za těma dveřma. Aha. A když jsou zavřený ty dveře? Jsou zavřený? Mi přišlo, jsou že je čumákem, o, možná i jednou, neřešme to. Tak přišel nám tady jenom pejsek za náma, Hermiona. Jinás tady o jednu víc. Jina, přesně tak, to je Fena, takže ta tady může být dneska. A možná ano. To řekne víc než Rebeka. To je pravda. Furt bude mluvit víc než Kuba. Rebeka, co nám na to pověš? Rebeka je dneska nějaká divná. On by si nedala ten sekt s náma, aby si trošku rozkecala. Právě, že vychlast. On má to flašku. Tata má celou flašku. No takže tak, no, takže v, ženy a řízení auta. Takže obecně... Sabí příště prostě odjet a nenechávat jo, žádný kontakt. Jo, a příště na sebe už kontakt nenechám. Je pravda, že já jsem se podepsala, takže jestli si týpek třeba jako našel potom třeba můj Instagram a řekl si, je, tak zkusíme to, nevím. No takže obecně holky, řízení a auta. Ženy versus muži. Takže... Kdo je lepší na tom?
Já si myslím, že obecně muži. Taky si myslím, že a já asi by som sa nemala na toto téma moc vyjadrovať, pretože ja nešoférujem, odkedy som skoro zrazila cyklistu. Takže... Yeah. No. A bolo to vtipné. Akože... A myslela si to i ten pro cyklista? Pro tebe nebo pro toho cyklistu? Bolo to vtipné proste. Chceš nám to vyprávět? Nie. Ne. A prežil ten cyklist. Prežil. Ale akože, nehnevajte sa na mňa, ale to sú strašne... Môžem nadávať? Môžeš, tomto vypípa. Na cyklisty, jo. Ale ja si myslím, že proste oni by nemali čo robiť na ceste, tí cyklisti. Si zober, že by sa mu šmykla noha alebo niečo. Padne ti pod kolesa. A koho to je chyba? Akože, vieš čo? Ja teď ako umírám z tých koloběžek elektrických, jo. Ako jazdím po Praze denne a to je proste hell. Ja ako spíš obdivuju to lidi, že na to nomé vlezou a jedou ako v plném provozu, proste ve špičce. Ale nechápem, prečo by proste nemohli chodiť po chodníku, lebo si zober, že keď ten cyklista ti padne pod kolesa, tak ho pravdepodobne mu nejako ako vážne ublížiš. A keď cyklista zrazí chodca, no tak čo sa mu ako stane? Maximálne ho nejako, vieš, ako... No vlastne, no. Ja si myslím, že... Asi bych to takhle neřekla, ako jezdíte po chodníku cyklisti. Ale akože je pravda, akože to riziko je menší, to ako jo, no. To je pravda. Asi bych teda přišla na další téma. Přijde mi, že tohle začínáme trochu vyčerpávat. A další téma jsou vztahy a láska. Co vy si o tom myslíte? Protože já teda musím zobrazit telefon, já tam mám totiž jako poznámky. Já jsem poslouchala chlapský podcast, takže mám poznámky. Jo. A vztahy a láska, jak si myslíte? Vím, že jako kluci se bavili i jako, že zvlášť vztah a zvlášť láska a zvlášť sex. Že jako, jak to jako kdo má. Takže jak si myslíte třeba, kdo to jak má, jestli... Mně totiž přijde, že jako ženský odlišujou hodně jako... vztah a sex. A jak to třeba vidíte vy, co se týká mužů, nebo jak vy to vidíte jako ženy? No asi by som mohla začať. Ja som to nikdy ako nejako neodlišovala. Práve, že keď už som s niekým mala ten sex, tak už som to brala ako keby cez tie city. Jo. Že nikdy som nemala nejaký ako sex na jednu noc, alebo teda aspoň minimálne, ja som to tak nebrala, možno ten chlap, áno. Ale ako ja vždycky, keď som s niekým niečo mala, tak som to brala ako, že som k tomu človekovi niečo cítila. Minimálne mi s ním ako bolo dobre a možno som ako... Takže ja to mám teda takto. Ja som to nikdy nebrala, len ako... Ja som asi taky víc ako emočne založená, když už ako s niekým, třeba před Honzou som s niekým byla nebo takhle, tak vždycky tam museli byť aspoň trošku nejaký city nebo nejaká náklonosť. Jako. Ale všeobecne ako nedokážu asi mluvit jako za všechny. Ale myslím, že viac menej ženy to tak majú, že ženy skôr ideme ako cestie city a chlapi, ako samozrejme, že... Nie všetky, samozrejme, že nie všetky, ale akože myslím, že väčšina žien to tak má, že proste aj keď to má tú vidinu, že OK, tak dneska si užijem, aj tak si myslím, že potom to je aj tak trochu cestie city. Kluci to majú víc snaha, tady to. Jo, to určite. To ja si myslím, že proste chlap dokáže mít ako sex jenom kvôli tomu fyzickému potešení. Ale že ženská jakoby neumí mít sex jenom za tímhle, že vždycky, když jako ženská jde do toho sexu, tak si myslím, že tam prostě má vždycky nějaký cit. Jo, prostě. Tak čeká ještě něco víc. Jo. Nebo já ale jsem jako, že samozřejmě, že jsou výjimky. Jako jasně, Některé i u kluků, že jsou výjimky. Jo. Já poznám jo, fakt určitě. Jako holky vysloveně některé, které se nevědí citovo navázat někomu, že mají, já nevím, nějaký blok prostě z minulosti a nevědí se prostě jako navázat na toho, na nějakého člověka. Ale samozrejme, že ako ten sex asi každý nejako potrebuje, takže... Ja si myslím, ale akože obecne, že proste víc ako ženský mají proste sex spojený automaticky väčšinou s citama, zatímco chlapy proste sú schopní mít proste sex jenom kvôli sexu a dlouhodobie třeba mít s niekým sex a nezamilovať sa. Takový potešení proste. Mne sa asi ako nikdy nestalo, že bych ako, když som s niekým měla sex, že bych k němu něco necítila, že vždycky proste... jsem tam jako něco cítila, jinak bych asi vlastně ani jako, že nechtěla, ten styk jako. Nedokázala jako mít. Ale jako trochu ano. To tým chlapom závidím, víš, že... Koukám, tak cítíme třeba vám koukám, koukám, že to má bavíme, hele. Tom spí vzadu. Ale zase potom na druhej straně, už keď je o, ten člověk vo vzťahu, tak mi príde, že chlapi sa oveľa dlhšie z toho dostávajú ako ženy. Že my sa sice... skôr zamilujeme, ale sa skôr aj odmilujeme. A mi príde, že chlap sa ako dlhšie, mu to trvá, dokým sa zamiluje, ale potom mu dlhšie trvá aj dokým sa ako z toho vzťahu dostane, z toho pokazeného teda.
To je sice taky asi dost individuální, ale obecně asi máš, si myslím, to pravdu. Mně tak teda přijde, no. Mně přijde, že když se teda bavíme o rozchodech, že třeba dejme tomu nějaký týden, 14 dní po rozchodu, tak ta ženská je v háji, někdy i díl, pak se z toho rychle dostane a je v pohodě už. Už jako nepotřebuje zpátky nějak navazovat nějaký kontakt s tím chlapem, ale ten chlap po tom rozchodu jde si užívat, užívá si to volno, tu svobodu a pak si třeba uvědomí někdy, jako od co přišel, že jo? A za těch 14 dní, když už ta ženská je jako relativně v pohodě, no za 3 týdny, měsíc. Tak docupíte. Přesně. To se mi stalo několikrát, tohle. To je pravda, no. Na to jsem taky viděla i nějaký memečka, jakože, že prostě první měsíc po rozchodu jsou ženský jako se cpou těma dortama a brečej a chlapi si užívají. A ty další měsíce už ty ženy jsou na tom líp a líp a chlapi vlastně hůř a hůř, protože si jako uvědomujou. A pak třeba ty 3, 4, 5 měsíců po rozchodu už je ženská úplně v pohodě a chlap spadne do těch největších depresí vlastně. Já teda přiznám, že já jsem taká, že jak mám nějaký vzťah a nevíde to, že se rozjdeme, tak já nedokážem být sama. Ja si priznám, že ja som zatiaľ doteraz išla stále zo vzťahu do vzťahu. Mala som teda, Janko je môj tretí, ale proste nemala som ani chvíľu ako pauzu medzi nimi. Že proste nedokážem. Ja to bych řekla, že je docela ako pro nás holky typicky. A ja že, teda, ja že máme ako tendenci to přebít a ísť ako rovno. Ja by som sa práve z toho ako dlho dostávala. Rovnou tam ako poslat něco nového, aby jsme jako zapomněli to starý. No to myslím, že jako děláme asi častěji jako ženy, jo? Že ty chlapy. Ale já si myslím, že to není úplně to jako vodí, prostě, jo, no. Víš, tak jako že já si myslím, že to není ale úplně správné zase zo vzťahu do vzťahu. No, jednak, jasný. Že keď si s někým vo vzťahu a rozjdete se, tak by si mala asi chvilku odpočinout od toho všetkého a zrovnat si to v hlavě. Zahojit se. Třeba záleží, jak dlouho ten vztah trval, že jo, když to byl třeba, nevím, 2 měsíce, tak to asi není tak. No, tak to jakoby, jasný, ale pravíme, že když je někdo spolu jako že třeba 5 let, že jo, nebo dlouho, že jo. Je pravda, že podle mě bys jako neměla chodit do nového vztahu, pokud nejsi zahojená z toho předchozího. No, že prostě, že hodně lidí... To nebyla záplata prostě. Přesně, no. Že a hlavně když... jako spoustu věcí dochází i potom, že jo, jako přesně, v tom období, kde vlastně člověk je bez toho druhého a řekneš si, jako vlastně tohle se mi nelíbilo, nějaká jako sebereflexe, nebo zhodnotíš ten jako vztah, tak to mi přijde jako taky dobrý, no. Ale to těžký, jo. Vlastně jako procitnou, teď zjistí, že jako člověk sám a si vůbec u těch dlouhých vztahů, myslím, že jako mají tendenci lidi hned hledat něco dalšího, no, nebo naopak mají jako pocit si říct, hele, tak teď jsem jako žil v něčem dlouho, tak teď se jako jdu užít, možná něco nového poznat a to, no, je to asi taky jako zvláštní, každý to máme jinak, no. To je pravda, no. A já teda navážu na tebe, Deny, tak já jsem to tak taky měla. Ne. Ale měla jsem to taky tak, že jsem vlastně chodila vždycky jako ze vztahu do vztahu. A pak vlastně, když jsme se naposledy rozešli s Tomem, co je teda můj aktuální partner, tak to bylo poprvé, co jsem jako zůstala schválně nějakou dobu sama. A jako cíleně. Asi, já nevím, 3/4 roku. A to jako mi asi nejvíc v životě dalo, to období, kdy jsem byla sama. Protože přesně jak ty říkáš, vždycky, když jsem se s někým rozešla, tak jsem byla jako zlomená prostě a bolelo to. A hledala si takovou, jako keby nálepku. Přesně, na to a hojila jsem se jak kdyby na tom novým vždycky. Ale zároveň to bylo to, co vlastně ten vztah kazilo. Jak kdyby ty nezahojený bolístky z toho předchozího vztahu vždycky narušovaly ten novej. A až když jsem vlastně po několika vztazích si řekla, ne prostě, teď budeš sama, byť jsem samozřejmě asi každá holka prostě po vztahu může hned skočit do vztahu, protože prostě jsme ženy, nám se ti chlapi podbízí jako víc sami, takže jako podle mě každá aspoň průměrně hezká holka prostě po rozchodu může poměrně hnedka jako mít vztah, jako když bude chtít s nějakým průměrným chlapem hned, skoro. Ale jako řekla jsem si, že prostě cíleně, jako že ne, že prostě budu sama a hrozně mi to jako dalo. A vlastně potom jakýkoliv vztah potom přišel, tak vlastně byl o to lepší, protože si najednou uvědomíš, jako že to zvládneš sama. A když najednou jsi v tom vztahu a víš, že to kdykoliv zvládneš i bez něj, tak jak kdyby máš mnohem, teď nechci říct, že vyšší postavení, ale víc takového seberespektu v tom vztahu mi přijde. Že hodněkrát, jako kolikrát se mi stalo, že jsem jako nechtěla z toho vztahu odejít,
protože jsem se bála, že jsem jako emočně hrozně závislá na tom druhém člověku, že jsem se bála, že nezvládnu bejt sama a tak. Mm-hmm. Tak jsem kolikrát jako setrvávala ve vztahu, který už nefungoval, ale já jsem prostě nechtěla bejt sama, nechtěla jsem si hledat někoho novýho, tak jsem byla ve vztahu, který nefungoval. A pak, jak jsem třeba měla tu dlouhou pauzu a zjistila jsem, že vlastně dokážu i žít v pohodě sama, tak jsem pak kdykoliv jako z nefunkčního vztahu byla schopná vlastně odejít, protože najednou zjistíš, jako, že dokážeš to i to sama. To ti prostě fakt závidím, lebo to já právě jako nedokážu. Tak počkej, až se rozejdeš s Janem, tak to nie je hovor. Máme právě teraz také strašně krásné období. My ty jsi říkala, to je no, super. Lebo akože zo začátku jsme se ještě tak jako hladali, že jsme my jsme úplně odlišné povahy s Jankom, ale že úplně, takže my jsme mali také jakože rušnou domácnost, ten prvý, dovolím si povedať, že aj prvý rok. Jsme to teda spolu rok a pol. Ale ten posledný pol rok, tak je to fakt jakože jsme si to nejako, jsme si na seba prvom rade zvykli, protože my jsme se kvázi ani nepoznali a my jsme hned išli jako do vzťahu. Takže, a čo som tým vlastne chcela povedať, nevieš? Ja myslím, že ako emoční závislosť. Ja, no, áno. A čo som vlastne chcela povedať to, že je super, keď vyjdeš z nejakého vzťahu, tak by chvíľku sama, pretože ty, ak máš to zlomené srdiečko po tom vzťahu, tak tebe je v podstate, nechcem to povedať blbo, ale každý chlap dobrý. Áno. Vieš, že proste, ak si zničená, tak ty na začiatku toho chlapa vidíš úplne inak, ako potom, keď ste spolu mm-hmm. ako dlhšie. Mhm. Mm-hmm. Teda můj názor na to. Teda. Já bych ještě jenom jako možná si sobě mi nabrnkla s tou jako závislostí obecně mm-hmm. na tom chlapovi, že my jako ženy máme tohle, myslím, jako mnohem víc. Jo. Mm-hmm. Nebo já mám ve svém okolí fakt jako vztahy, kde ty ženy jsou nejenom jako emočně závislí, ale myslím i jinak. Jo. Nebo se už potom jasně. Bojí po té dlouhé době, že to jako fakt sami nedají, když jsou potom v tom děti, tak jako vůbec. A ještě bych jako možná je trošku vyvrátila tu tezi, že je jako jednoduchý si jako nikoho najít, jo. A myslím, že jako v téhle době, nebo co tak já vnímám v tom svém okolí, tak myslím, že to teď jako fakt složitý, jo. A když jsi jako průměrně hezká holka, tak mám pocit, že jsme nějak jako všichni jako zlenivěli v tom jít do těch vztahů a dělat pro to hlavně něco, jo. Protože prostě jako vemte si, v čem vyrůstáme, že jo, od začátku pohádka Princ na bílém koni, jo, žijou spolu šťastně až jako do smrti, ale jako ten vztah je hrozná dřina, že jo, to mi jako asi potvrdí to úplně všechny. Hlavně je jako jednoduchý, ty vlastně si prostě odevřeš Instagram, podíváš se, bum bum, jo, to se mi líbí, bum, taky napíšu, šup, a je to. A to dřív prostě nebylo, dřív jsme se prostě potkávali, že, že ten kluk musel jít a oslovit tu holku, nebo prostě byly jenom telefony, že bylo, co bylo dřív, ICQ, nebo co jsme to měli prostě dřív, že jo, nebo za nás, že jo, to bylo Skype, prostě tady, ty, nebo já nevím, jak to máte vy, nelíbím se ti, bylo. Jiné než vy teďko, ale... Ne, ICQ jsem taky zažila, jasně. Ale zároveň jako... Řenča neví, co to je. ICQ? Já poznám on ICQ na autobus tu studentskou slevu, myslíš? No. To je něco jako třeba Messenger, že tam prostě píšeš jako slevu. Ale to, než byl Facebook a tak, tak bylo ICQ. Já jsem mala Pocket. To bylo mi bylo. Pocket tě nemám, já jsem mala Pocket kdysi. Lidé CZ. Jo, a spolužáci CZ. Líbím se ti CZ. Lípko. No dobré, lenže je to dost možné, že jak jsem jen zo Slovenska, tam my jsme tam mali inakšie aplikácie jako vy, takže možno keby som z Čech, tak to asi poznám, to vlastně není tým. Já si myslím, že ICQ bylo i na aplikace, ne, to byla jako platforma, víš to, kterou... No právě, že u nás Pocket byl strašně jako známý, že to mal jako... To mali všetci, to jak vlastně teraz Instagram, že keby někdo nemá. Já jsem hodinu zapínala počítač, aby jsem mohla vlíct na ICQ. To vytáčeli jsme si ten internet, ne? Vytáčeli jsme si ten internet, víš co? Vždycky jsme měli od 7 do půl 8 nebo jaký vytáčelo, že jo? Přes tu pevnou linku. Tak to jsem zase nezažila já si vytáčet internet. Jo, ale jako já nejsem taky tak stará, jo, ale my jsme měli asi jako jedni z prvních internet, proto jsme ho vytáčeli, že jo. Ne, ono jde o to, že ten internet není zase jako až tak jako starý, takže tam jako ty 2-3 roky rozdíly, tam jsou velký skoky vždycky, jako po 2-3 letech, takže když prostě tady Denči je 20, jo, mě je 24 a Lence je 31, tak prostě... Bude, Sabi. Pardon. Omlouvám se. To jsem řekla jenom proto, že ty jsi to řekla. To mi vystřihni to, jo. Tak jsem si dovolila to zmínit, že jsi to zmínila ty. Takže jako ono pak tady máš třeba 10letý rozpětí, což
v tom internetu je jako obrovský prostě pokrok, no. Takže každá jsme vlastně zažila. My jsme v pohodě s Mončou, nám jakoby Sobča neřekla, kolik je, takže to pohodě. Já si totiž ani nejsem jistá. My teďkom budeme slavit 20. právě s Mončou. Já jsem si to myslela, já jsem si to myslela. Vítáte v klube. Tak, holky, chcete ještě něco doplnit? Napadá vás ještě něco ke vztahům a k lásce třeba? Nebo k sexu a citům? Ženy versus muži? Akože keď mě nahodíte něco, tak já se přidám, ale nemáš tam ještě něco v těch tvojich poznámkách? No já se podívám. Já jsem něco říkala jako o nás, no. Tak už to je pravda. Jestli tam vznikl nějaký stereotyp. Ano, nevěra, nevěra. Kluci tu řešili i nevěru. A možná jako i ten stereotyp prostě, no. Ano, ano. Ve vztahu to řešili, vím, že jsem na to koukala. Jo, jo. Jako třeba co se týká ty nevěry, tak mně jako přijde, že... Co jsem tam měla napsaný? Počkat. Počkej, neřekneš nějakou tak, pravinu. Jo. Kdo je víc nevěrný? Přesně. Jak je to třeba s nevěrou? Mně přijde jako, že kdo je víc nevěrný, že to je jako prašeko uhoď, tam si myslím, že je to jako zhruba na stejno. Ale ty důvody si myslím, že se jako razantně liší, že mně přijde, že chlap dokáže ženskou podvést, i když jak kdyby ta ženská nedělá žádnou zásadní chybu, že třeba je schopený podvést jenom proto, protože má možnost mít něco jiného, novýho, exotičtějšího, že jakoby nemusí tam být žádný velký problém v tom vztahu. A chlap je stejně jako někdy, zase je to individuální, ale obecně si myslím, že chlap je schopen jakoby primárně podvést ženu, aniž by tam byl jakoby nějaký jako problém v tom jejich vztahu. Zatímco ženská mi přijde, že vždycky, když podvede, tak podvede na základě toho, že je třeba nespokojená v tom vztahu a že jak kdyby podvede, aby si doplnila něco, co jí třeba chybí. Že třeba buď se jí ten chlap jako nevěnuje, tak jakoby začne spát s někým, protože on jí dává tu pozornost, nebo hledá něco v tom sexu, co třeba s partnerem nemá a tak. Že ten zásadní rozdíl je podle mě v tom, že žena podvede, když třeba opakovaně jí chybí něco ve vztahu a hledá to jinde, zatímco chlap dost často vlastně nepotřebuje moc jako že důvod. Že už ta ženská prostě k tomu má takový důvod, jako myslíš, že už jo, prostě jo. Něco tam... Ne, že by jí to omlouvalo, jo, jako jasně. Chyba je to vždycky úplně stejně velká. Ale přijde mi, že jako většinou, co jsem si tak jako všimla, takže většinou třeba ženský jako tvrdili prostě, že on se mi už starý nevěnuje, tohle to prostě, jo. Tak většinou je to třeba v tom manželství nebo tak, nebo co já jako znám, víš co, občas někoho, zatímco chlap kolikrát třeba ulítne jenom proto, že prostě měl možnost, no. Takový jako, že mi přijde. Jak to vidíte vy třeba s nevěrou? Tak já si souhlasím s tebou, no, já myslím, že to jako potvrzuje i tu jako otázku toho sexu, že ten chlap jako víc jako reaguje na tu samotnou potřebu, uh-huh. Že jo, tak možná jakoby s tím ta možnost jako souvisí, no. Myslím, že... Ale právě bych to asi jako negeneralizovala, ne? Myslím, že to je to hrozně různý, protože každý ten vztah je jako velmi individuální a jako můžeš jako najít nějaký jako problémy, řekněme, které jsou obecní pro ty vztahy, ale jako někdy prostě člověk nežije s těma dvouma lidma, nevíš, co jako vlastně k tomu každýho vede a nám se to třeba může zdát, jako hele, on měl vlastně možnost někde něco udělat, ale vlastně třeba to vůbec jako nemusí být, no. Takže... Tak jasně, tak jako nikdy nenajdeš jako jednu teorii, co bude sedět na, jako na všechny, to jako nejde, no. Ale jako... já jsem třeba hrozně jako dlouho žila v tom, že jako nevěra vlastně vůbec není, jo, protože já mám jako úžasný rodiče, který prostě jsou spolu 30 let, vyrůstala jsem jako hrozně harmonický jako rodině. A pak když vlastně postupně, jako když člověk jako stárne, nebo prostě nějak jako vidíš víc od těch vztahů a zároveň jako, i když odstoupíš od toho instáče, jo, od těch jako rádoby krásných věcí, kde jsme všichni jako strašně tak spokojení. Tak zjistíš, že to není úplně rozdravné. Jo, pak sedíš s těma holkama u toho vína a teď jako posloucháš ty jako příběhy a říkáš si, wow, takže to vlastně jako takhle asi vůbec není, že? Tak to si myslím, že je taky takový. Já si myslím, že ono to v tom vzťahu je strašně o komunikaci. Že prostě například my s Janom hned na začátku vzťahu jsme si prostě povedali, ako to máme. Jano mi povedal, čo odo mě nějakým způsobem jako v tom vzťahu bude vyžadovat a tak. A prostě jako dal ti seznam úkolů. No, ještě taky. Chci tohle. V podstatě ano. Jano je toho schopný. A já si myslím, že to je jako správné, že prostě hned na začátku toho vzťahu si nějako povedať prostě, že o čo od seba budeme nejakým spôsobom ako vyžadovať a keď sa to tomu dotyčnému nejako nepáči, tak možno do toho vzťahu proste asi ani neísť. Proste ten človek, keď taký je, tak to aj tak nezmeníš. Proste aj keď ťa ten človek bude ľúbiť, keď on má nejakú, nechcem povedať úchylku, dobré úchylku. Už to povedala. Už to povedala. Tak proste aj keď ťa ten človek bude mať rád, tak to proste nezmení. Ako ja
tak stále hovorím, že ta povaha člověka se nemění. No. Hmm, to je pravda. No. A já bych to možná ještě doplnila, že to je určitě hlavně o komunikaci a taky o otevřenosti. Že hodně lidí prostě na začátku toho vztahu se chovají trošičku jinak, než jako reálně jsou, aby samozřejmě udělali dojem na toho druhého člověka. Chlapi jsou mnohem víc pozornější, ženský se třeba víc snaží v domácnosti, nevím, různě prostě, jo, každý to má jinak. A prostě hrajou trošku na sebe víc takový divadlo a pak samozřejmě to časem opadne a prostě najednou jako zjistíte po půl roce, že ta vaše pravá tvář vám jako nevyhovuje. Že si myslím, že nejlíp jako jsou na tom ty vztahy, co si fakt jako od začátku prostě jasně řeknou, jací jsou, jasně prostě hrajou s otevřenýma kartama hned od začátku a nehrajou takový to zkrášlující divadlo, protože jako nemá to cenu, protože stejně to divadlo nevydržíš hrát dlouho, nikdy prostě. Vždycky zajedeš do těch tvejch kolejí, na který prostě ty seš zvyklej a prostě vždycky se to jako ukáže, to, jaký seš. Takže... A tak jako ono vlastně poznáváš toho člověka postupně, že jo? No jako je fajn si na začátku říct, jaký jako seš, ale stejně jako spoustu věcí rozkraješ jako postupně. Já mám jako s Tomem pocit, že i po x letech jako pořád objevují nějaký jako vlastně jeho nový jako ani ne vlastnosti, ale prostě spíš jako jak se chová v nějakých situacích nebo jako pak Mončovi třeba ty děti, tak to jako podle mě brutálně změní ten vztah, jo? Že najednou vidíš toho chlapa, jak se chová vlastně jako úplně jinak, je tam to dítě, úplně vlastně jako nová role, ale jako myslím, že jo, otevřenost komunikace, já bych ještě dodala asi kompromis. To robí strašně veľa kompromis. Že prostě fakt jako lidi se umí jako víc stříct, že prostě jako v životě děláš jako ve všem, jako v práci děláš kompromis, v osobním životě děláš kompromis a když k tomu ty oba tak jako přistoupí, tak si myslím, že to je super. No, nebejt sobec, jo. Že... To je pravda, no. Já si myslím, jako... že hrozně důležitý je vztahu, ve vztahu je dát stranou prostě to ego, no. To mi přijde, že hrozně jako... Určitě, no. Že to jako nejvíc jako, nebo ne nejvíc, ale jedna z věcí, co nejvíc, jako by ty vztahy ničí, no. Že prostě nejsi schopen jako jakoby snížit to svoje ego a máš pocit, že jako seš míň, když musíš třeba ustoupit. To si myslím, že taky dělá hodně, no. A možná taky jako nemít vyloženě 100% nároky na toho člověka, že on ti třeba sedí z 90%, ale chybí ti tam nějakých těch 10% něčeho, nějaká vlastnost třeba, nebo vzhled, dejme tomu. A pak přijde někdo, kdo těch 10% má, ale on nemá těch 90%. Ale to toho člověka v ten moment třeba nezajímá. A z toho důvodu si myslím, že i lidi se podvádí, jakože najednou jim to chybí, vidí to u někoho jiného a tak prostě pak si to třeba uvědomí zase, že jo. On nemá 90, má jenom 10, proč jsem to udělal? Že to i může být jako důvod, proč lidi dojdou třeba k nevěře nebo tak. To je pravda, to určitě. Takže nemít prostě 100% nároky a dělat ty kompromisy, jak jste říkali, no. Tak ono vlastně, ty máš ty nároky na toho druhýho, ale on má úplně stejně na tebe, že jo? Jasně, to je jako, to si taky vždycky říkám, ty jo, teď jako, to by se vlastně taky někdy něco nechce, nebo jsi taky někdy nepříjemná a on má jako vlastně úplně to samý právo, jo? Tak to je, jako je dobrý. Ten vztah se podle mě vyvíjí podle toho, jakou my máme fázi cyklu. A už jsme u toho zase. A jsme tam za hormony. Tam už to povedzme, holky. Už to netajeme. Kdo má dneska ty krámy? Já těž. Ale já to strašně chtěla říct. Ale jo, my tě necháme mluvit, Alenko, ne, já jako nechci nic víc říct, prostě já jsem to jako chtěla takhle jako definovat, že prostě to na tom jako podle mě to je pravda, to fakt jako sedí, protože já jako... Jo, mám období, kdy jsem jako hodně nepříjemná. Já jsem pod vlivem jako antikoncepce, ale spíš jako léčby po ní, jo. Takže můj cyklus jako skoro není, no. Tak A tak je pravda, máš to vlivem. Potlačený, což zase to má tu výhodu, že pak jako nejsi třeba nepříjemná. Jo, tak to já jsem taky, já nemusím být pod vlivem hormonů. Ale... Ne, tady je horko, že tu je horko. Že jsi to hodně zná. Řekneme Tomovi, on nám to... A Tome, jeho by nám dolít, no. Jo, a vy první sklenička pryč a už tu řešíme ten cyklus a snou toho. ale když jsme aby jako... bylo jasné, my jsme si to jako předtím nacvičili, že jak budeme pít nový nohy. My si to budeme kolovat, totiž to tu fláži. Já ale sama, navázala bych teda, když si načala ten cyklus, že jako obecně si myslím, že... ty hormony mají právě i hrozně jako vliv na to prostě, na ten vztah jako takovej, že je taky rozdíl, když prostě chlap má celý měsíc jako
nechci říct jako stejnou náladu, ale má prostě ty hormony přece jenom jako v nějaký, dejme tomu, linii. Já si myslím, že oni nás trošku následují v tom cyklu, ale... To je pravda. Nepříjemnosti. To je pravda. To jsme si mohli ale my tím, jak prostě, jak máme různý jako nahoru a dolů v tom měsíci, tak prostě jako pak to vypadá, že my kolikrát jako jsme takový jako... iniciátorky některých problémů, ale myslím si, že někdy jako za to fakt, ne že nemůžem, ale necháme se trošičku jako ovládnout těma hormonálníma změnama. A myslím si, že jako když si o tom chlap něco třeba trošku zjistí, a když jak kdyby pak... Mluvíš mimo mikrofon. Aha, pardon. To nalej. Se soustředím na chlas. Hlavně, že máme chlas. A že si myslím, že jako... A vy máte taky jakože vybočovaně, máte jakože také zmený nálad počas toho? Lebo já jsem já se hodně jako na sebe někoho nevšimla, že bych já se mala. Já si myslím, tím víc, že ne. Tím je to horší, bych řekla. Já si myslím, že ne, ale vždycky mi to moje polovička říká, že jo, takže věřím mu jako. Mně přijde, že... No, no ty to by možná ne, já, ale my jsme se zeptali. Nie, ona mi to nikdo, ona nevě, prosím tě. Ale neví, on nevě. Já jsem narazila na video a tam se ženských ptali, proč jsou během menstruace nepříjemný. Bylo tam třeba 20 ženských a říkají, já nejsem nepříjemná. Ne, já nejsem nepříjemná. Já nejsem nepříjemná. Nejsem nepříjemná. Tohle tam všechny řekli a pak, já jsem jen citlivá. Je pravda, že my to totiž sami možná nevidíme. Nevidíme jako. To, vůbec to nevnímáme. Jako no. Že ty to prostě, a pak právě... se cítíme jako nepochopený. Jo, že jo. Jo. To jo, no. Ještě. Já to právě mám takhle přesně ten... Přesně ten týden, vlastně, když tu menstruaci mám, že jo, tak ten týden je prostě nejhorší, že jo. No, to je prostě, cítím strašně stresu, bolí mě hlava, ve všem vidím strašný problém prostě a to jako máme doma takový ale jako tak divoký. Jako mě dokáže vytočit i to, že jsem třeba dlouho nejedla, jo. No tak to o tom bychom se mohli, že to se zhodneme. Tomáš vždycky říká, tak prosím tě, vybys nějakou sušenku a pak se o tom popovídáme a já, okej. Potom jsem nervózna, že jsem zožrala tu sušenku, pozrím na ten obal, 400 kalorií, do prdele. Přesně, no. Takže vztahy a láska. Jestli teda holky nemáte něco, co bychom doplnili, tak bych se asi přesunula teda na další téma. A to tady máme pravda a lež, respektive upřímnost x faleš. Takže jak si to myslíte? Kdo si myslíte, že více lže, nebo je pravdomluvej, nebo upřímnej, falešnej? Ženy versus muži. Já si třeba myslím, že my ženský, jako, jelikož chcem, aby jsme jako byli ty lepší, aby to vyznělo všechno jakoby dobře, tak si to rádi jako přibarvíme do svýho. Jako, že nemyslíme to tak, že bychom jako lhali, ale že si to rádi přibarvíme tak, aby jsme vypadali ve výsledku jako dobře prostě. Že... To mám pocit, že zapříznala Ali. A je to vonku. Já jsem asi chlap. Takhle, že nelžeš, ale zkresluješ. Tak. Tak to máme asi stejně. Já neznášam klamať. Já nevím ani klamať. Já keď někomu se snažím klamať, tak já úplně kratlík se klepím, nevím se ani. Ale já bych taky jako nezalhala. Pač jako to už jako, to už by mě žralo. Ale takový jako, že třeba neřekneš celou pravdu. Jako, že ty nelžeš. Ale ty jenom neřekneš úplně celou tu pravdu. Myslím, že nejvíc je to u takových těch věcí, myslím, že i kluci se o tom bavili, že takový to, prosím tě, lásko, nevíš, kde je tohleto? A já samozřejmě vím, že jsem to měla v ruce, ale nevím, kam jsem to dala. Lásko, já nevím, kde to je, někam jsi to uklidil. Ne, já jsem to nikam nedal, kam jsi to dala? Říkám, no já vůbec nevím, to máme mi doma. Ještě, já vás úplně slyším. Jakože prostě, jo, že jako radši budu dělat, že nevím, kde to je, protože samozřejmě nevím, kam jsem to dala, nikam jsem to uklidila, nevím kam. A já úplně je král bordelu, tak já vždycky když něco schovám a potom se to nevím najít, tak to mám strašné peklo doma. To, a já jako myslím, že jako my chceme i, aby jako všichni byli jako spokojený, že jo, že máš jako... Spoustu věcí děláš, tak aby se to jako všem líbilo. Určitě, vlastně určitě. Fajn, takhle jsem to jako myslela. A že ty chlapy jakoby jdou víc, jakoby, hele, tak prostě to se stane, jako, no, tak to řeknu a vlastně úplně jako neřeší, že jo. To myslím, že bych jako se to je třeba u těch věcí, jako minule se bavili o tom telefonování, že jo. Že mi třeba, když někomu telefonuješ, tak já to mám třeba tak, že když někomu potřebuji něco říct, tak to takhle zaobalím. A ten chlap volá a řekne to přímo třema slovama a já to řeknu v 10 větách.
Jo, jakože se prostě snažím, mezi tím se čtyřikrát omluvím tomu člověku a než mu řeknu, co potřebuju, tak je uběhne prostě 10 minut. A pak, když telefonuje, tak to řekne prostě takhle na rovinu, že jo. A pak mi říká, proč to neřekneš takhle, řekni to takhle, proč to neřekla prostě jasně, jasně. A říkám, já to takhle neumím, prostě jak mě nech telefonovat, tak já chci. Já to tomu člověku vysvětlím, co potřebuju, řeknu toho prostě na delší dobu, ale řeknu mu to, on to pochopí, aha, co potřebuju říct, že jo. To je pravda, prostě no. Taky včera říkal, co jste dělali 20 minut v tom telefonu s tou mamčou, když jste se viděli předevčírem. A já říkám, no tak to už je nový den prostě. Jako všechno nový den, nové zážitky. Jo, tak to je asi s tou naší komunikací, tak my jsme takový víc, jo, že ne, jako nastavený na to mluvit a tak jako sdílet, popisovat. Je pravda, že mě za to, přesně za tohle mě včera zrovna sprdnul Tomáš, protože jsem nahrávala na něco, se mě Pavlis ptal ve zprávě. A teď já vždycky zapnu jenom tu hlasovku a jedu, že? A po 3 minutách mi říká Tomáš, pane bože zlato, ty vole, však jsi to mohla říct za 10 sekund. Ale jo, už to mlč, taky, prosím. Ale taky někdy říká, a Sabča, hlasovka, dobrý, musím si to... Sabi, ale zrovna jako, že Tomino... Ako, či to toho nemôže moc kecať, lebo keď že... počujem vás, keď voláte s Tomášom, ano. Tak to ako, on je výřečný hrozne, no. To je pravda, on je výřečný jak svíňa, no. Ale stejne mňa niekdy ako napomene, že už to přeháním, no. Ale co se ešte týká jako té pravdy a lži, tak mne přijde, že my ženský lžeme častěji než muži, ale spíš jako v drobnostech, jako taková ta blbost, jako kolik to stálo, víš co? No, v takových těch nepodstatných jako věcech. Kterou kreditkou si to platila? Tak? Mojou! Ale nie, zatímco, to vám pak řeknu mimochodem jeden hack, jo? To myslí na to, no k placení, počkej. Ale přijde mi, že chlapi jako nemají vůbec potřebu lhát tady v těch drobnostech, ale za to jsou schopní jako zalhat třeba v něčem podstatnějším, že tím, jak jakoby nejsou třeba tak jako emočně tak jako rozpoložení jak my, že nemají takovej problém jako s tím, že by je něco tolik zžíralo, že třeba vista nevěra, tak přijde mi, že chlap to dokáže třeba jako zalhat a že ženská by se tím víc jako užírala. Tak obecně si myslím, že chlapi lžou míň, ale za to třeba jako v horších věcech někdy, zatímco ženská třeba spíš častěji a v takových těch drobnostech, takových těch nevinných lžích, jakože... Podľa mňa ako väčšinou, když... kedy chlapi lžú, tak sú na začiatku, keď chcú niekoho zbaliť, tak akože jej kecajú proste také tie rúžové veci. A potom ešte, keď sú vo vzťahu, tak to ako tú situáciu nejako nechcú rozmazávať. Takže to proste len nejako ako... Jako asi jo, všeobecne, ak si to teďka řekla, tak si myslím, že to tak je, no. A i že jsou takový upřímnější, že prostě chlap, když se chlapa zeptá, jestli v tom vypadá dobře, tak prostě si chlapi řeknou, ne, vypadáš jak kot, běž se převlít. Ale když se prostě holka zeptá holky, jestli v tom není tlustá, tak ji vždycky řekne, že v tom není tlustá, i když je v tom jak bečka, víš co, prostě. To fakt, a to Sabi, fakt... ale ještě jsem nepočula chlapa, že by se chlapa opýtal, jak vyzerám. To je pravda. Ale jako obecně, že... to dneska. A nebo tom, já nevím, že prostě, když si třeba chlapi dva nesedí, tak nemají problém si to říct. Ale ženský prostě před sebou kolikrát úplně zbytečně hrajou to divadlo. Tak a pak přijdeš toto domů. Toto právě, a že chlapi si dají CS držku a jsou v pohodě a ženy úplně ti kokos. Jo, my jsme takový ty... My budeme sedět... Drbačky, pomluvačky. A pak prostě se s ní vidíš a... To zase nie, to zase ja taká nie som. To ja keď nie... Ja som akože so všetkými kvázi ako za dobré, ale keď mi ten človek ublíži alebo niečo mi proste vadí, tak akože ja nedokážem sa na neho uchovať ako... To je pravda, že ja to tak moc tomto... taky nemám, ale obecne ako ženy si myslím, že to tak proste máme ako víc asi. No. Ja, jako, asi je to i věkem, jo. Že taky dřív, když jsem byla mladší, tak jsem jako tak jako to nějak zabalíš a tak. A teď mi vlastně jako úplně nevadí těm lidem jako říct, hele, mi se tohle vlastně nelíbí, nesedíš mi. A zároveň je to i jako s nějakou tvojí sebehodnotou, jo. Že jako, jak člověk postupně asi sebe víc váží, uvědomuje a říkáš si, hele, tak jako co se mi může stát, tak prostě mu to řeknu, jo. Nelíbíš se mi, není mi s tebou dobře. A to já na sebe jako vnímám jako hodně, jo. Že vlastně fakt jako nechci trávit čas lidma, kterými vůbec neseděj a vlastně no, jako nemám důvod, jo. Víš, jako, že jsme třeba byli v partě s holkama dřív a teď najednou jako se mění, že už i tvoje jaký názory nebo jak žiješ a zjistíš v určitý fázi, že prostě OK, jako nejsiš kompatibilní už třeba s polovinou těch lidí,
A myslím, že jako zcela jako v pohodě si to říct, jo. A že naopak člověk má občas strach, že to ty lidi nevezmou, ale jako oni to dost často vezmou a vlastně třeba řeknou, hele jo, vlastně já to tak cítím podobně, nebo mi taky úplně nesedí, změnili jsme se něco. Takže myslím, že je to jako s věkem, nebo já to tak u sobě vnímám. To určitě, no. Ale jako já si myslím, že zrovna my ženy, co tady jako sedíme, tak to tak jako většina z nás má, že jako nejsme zvyklí hrát jako to divadlo, ale je to i tím prostě, čím se živíme a co děláme a tak, že přece jenom v tom našem světě jako většinou musíš být k sobě upřímnej, protože hodně třeba komunikujeme s lidma a tak. A myslím si, že lidi, kteří se právě třeba živí tím, že komunikují hodně, tak víc jako právě dokážou tady to řešit. Ale lidi, co třeba jako nemají úplně třeba tu práci nebo povolání nebo prostě něco spojené s komunikací, tak radši prostě se budou třeba jako trošku víc i přetvařovat, že nejsou třeba zvyklí vůbec jakoby to řešit. Ale mě to třeba strašně unavuje se nějak přetvarovat. Já jsem taká bývalá, já se přiznám, že já jsem taká byla kedysi. Ale ono to strašně unavuje, mi přijde, že stále se na něco hrát a Tak to jako nepracujete v korporátu. Ne, jako to chci říct, to prostředí třeba v Krimi já pracuju, nechci říct, že jako je přetvářka, ale je to jako úplně jiný level komunikace vlastně, jo? Protože jsi prostě v obrovské firmě, v docela jako velkém biznisu, kde si každý jako hájí svůj zájem a ty prostě jako musíš dojít k nějakému kompromisu. A víš, že ten kompromis musí být i z tvojí strany a že prostě jako s některýma lidma ti není úplně příjemný jednat, ale potkáš se s nima každý den a prostě musíš s nima jako vyjít, jo. Tak to si myslím, že třeba jako já mám v tomhle, co se týká jako pracovní sféry, jako úplně odlišný a vždycky to vnímám, když jako zavřu ten office a odcházím, si říkám, víš, jako, že najednou přizvaknu úplně do jiný role, kde vlastně jako hraješ jakoby něco, ale ono to jako není špatný, prostě jenom to patří k té práci, je to jako přirozený v tom, prostředí. Rozdělí, že jo, tu pracovní. A ani to jako není nějak jako, že bychom tam hráli na sebe hry, ale prostě pracujeme, všichni máme jako nějaký cíl a chceme jako k němu dojít, no. Tak tam mi to přijde trošku jiný. Je pravda, že je hodně velký rozdíl, když prostě to bereš z profesního a z osobního prostě hlediska, no. No a co myslíte třeba sociální sítě, jako tam si myslím, že lidi se přetvařují jako dost. No, prezentují hodně svůj luxusní život a ve finále to tak není. Je to jako braný jako lež nebo přetvářka, nebo jak to jako vidíte vy? Já si myslím, že to není vyloženě lež, ale něco, jak Alenka právě tady říkala, takový to trochu jako spíš zkreslování, že jako ty nelžeš, když tam dáš tu fotku z nejlepšího úhlu a tak, lež to jako není, ale zároveň to není úplná pravda, protože tak jako nevypadáš prostě nikdy, jako když zrovna jako nestojíš na čančaně třeba, takže je to spíš takový jako... Ale ohledně těch vztahů třeba, když si to vezmeme, jak se prezentují lidi, jak jsou šťastní a ve finále jako je posloucháš, jak se spolu baví Je pravda, že potom třeba mladí lidi, když jako mají ty svoje první vztahy a ještě jako neví, jako, jak to třeba funguje a vidějí na všech těch jako sociálních sítích, jak všichni jsou tam šťastní a nikdo se nehádá a všechno a najednou pak jako dojdou k nějakému jako konfliktu v tom vztahu, tak vlastně jako ani ho nechtějí řešit, protože si jako řeknou, že jako konflikty ke vztahu jako nepatří, prostě tak se radši rozejdeme. Že jako si myslej, jako že existují vůbec jako vztahy, kde se třeba nehádáš a tak, přitom to nejde. A teď nevím, kdo, to jsi myslím řekla zrovna ty, když jsme se bavili o těch vztazích, že je prostě potřeba na tom vztahu pracovat, že hodně lidí jako, když začnou jak kdyby v tom vztahu nějaký problémy, tak hrozně moc lidí to radši ukončí, než aby jako hledali ty řešení a že fakt jako jo, i když to jsem říkala právě já, no, jo, jsem, promiň, víš, jako z té harmonické rodiny, kde vlastně před náma se úplně jakoby nikdy neřešili nějaký extra jako problém mých rodičů. A já jsem jako sama na sobě vnímám, že jsem fakt jako měla problém s komunikací, jo. Jako můj styl hádky, ideální model, jako jdi někam, zavírám dveře, odcházím prostě a nechci to řešit, jo. A jako v tomhle jako je můj chlap jako neskutečný, že fakt jako on je ten, který řekne, hele, jako pojď, kdo to vyřešíme, pobavíme se o tom. To a vždycky říkám, hej, tak si ty normální, jako tohle většinou dělají ženy, že jo, prostě, jo, že ty chlapy jako se naserou a odcházejí. A mě jako vlastně ještě v určitý fázi nasere ještě víc to, když on se mě ptá, jakoby, co se děje a pojďme to řešit. A já říkám, ty nemůžeš zavouchnout ty dveře prostě a být ticho. A teď to jako chci řešit, jo. Ale jako to je jediná funkční cesta, že jo? Protože kdyby jsme se oba zavřeli, byli na sebe zlí, tak nikdy nic nevyřešíme. No ještě, lebo některé ženy jsou také, že oni se vysloveně jako chcou pohádat. No jasně. Jako vtedy, když to nasere ještě viacej, víš čo? To je
Takže ale já si myslím, jo, že je to hodně jako, o tom. To zase měli kluci třeba tady opravdu minule, že hledáme jako i maličkosti prostě k té hádce. Jako i když jaká blbost, jako věci, tak prostě to vybombí do vesmíru prostě a už to jako jede. A, já jsem se odnaučila hádat se to fakt takhle jako mám. Já jsem se to fakt odnaučila, protože já jsem byla, já jsem strašně jako vybušná povaha. Ale přijď k ním trochu na návštěvu. Můžu být k vám na terapii. Ne, já jsem jakože strašně vybušná povaha. Janotin je dvojnásobně vybušná povaha jako já. A ono to aj tak nikdy nikam neviedlo, takže my jsme si prostě povedali, že dobre, my aj teraz, keď sa pohádame, tak je to také, že na 5 minút a potom sme ako znovu v pohode, lebo ja si myslím, že to fakt nikam nevedie tá hádka. Že aj tak to proste nevyriešime. Aj tak ja názor nezmením, on názor nezmení, takže je niečo, no tak sme potom na seba nasratí týždeň a čo z toho, vieš, že... Ale ak zase v týko hádce proste... Jakoby dobrý, ta samotná hádka, když ty lidi jsou v té emoci a v té agresi, tak asi nevyřešíš nic, jako, ale jako jednou dojdeš do bodu, kdy tě prostě fakt něco štve, že jako to tomu druhému řekneš a ten to úplně nevezme, nebo není v nějakém naladění, kde řekne, hele, jako jo, máš pravdu, uznávám, ale tak to třeba jako dojde až potom, jo. Já mám pocit, jako, že dobrý hádka proběhne, my se úplně teda taky nehádáme díky tomu, ve který je dost klidný, ale po té hádce si jako vlastně spoustu věcí uvědomíš, nebo pak to jako proberem, nebo si řeknem, hele jo, vlastně tohle mi jako vadilo a už jako nedojdu do toho bodu, kdyby mě třeba ta věc zase jako naštvala znova, nebo ji nějak líp pochopím, jo, konfrontuju ho to s tím, že se mi to nelíbilo, ale jako já mám obecně jako problém s tím, že si vždycky myslím, že ten druhej to přece ví, ne, jako co mi jasně, víš, no. Nebo jakoby co chci. Já si myslím, že to mají obecně ženy, no, že, my jako, to určitě, že my prostě no. Počítáme s tím, no. Že ten druhej přece ví, že mě jako chápe přece. Jo. Jo. Vždycky typický borec. Mě to vždycky úplně štvalo, když přišel prostě borec a zeptá se tě, co ti je. A já vždycky nic, protože přece musí vědět, co mi je. A pak až jako, a to, jak říkáš, s tím věkem ti dojde, že ti chlapi to fakt neví. Jako. Neví, no. Oni to přece, fakt neví. No. Oni přece to neříkají, aby nás nasrali. Že mě naštvalo, že tam ten hrníček dal blbě na tu linku. Přesně, jak to může nevědět? Nemůže pochopit, že mě to štve. Jako to není jenom, že na začátku vztahu neví. On to neví jako ani po 5 letech. No. Jo. Ani, jo. Ani po 7 a půl. Vy jste spolu 5 rokov, Moni? Je ta půl, všechno. A furt je to stejný. Furt ne, potom furt musím o říkat. Já si musím jako presadnout, lebo jsem si naolejovala nohy. Dneska si... úplně zašmíkám z té žitole. Já si furt tady sedím vždycky chvilku na levý a na pravý půlce. Ale ještě bych navázala na ty hádky možná. Že, jako řekla bych jenom, že hádky ke vztahu jako patří a jako musí tam být, že každý i harmonický vztah prostě má hádky a je to normální, je to v pohodě. Ale myslím si, že je důležitý, aby prostě když dojde k nějaký jako hádce, uvolnění těch emocí, co je samozřejmě jako dobře, občas prostě potřebuješ upustit páru tohle, ale důležitý je, když teda se jako na sraní zavřete a jako jste chvilku uražení, tak jako zaprvé nebýt jako zbytečně dlouho uražení, protože jako to nemá jako význam. A za druhé hlavně jako promluvit si teda potom, až opadnou ty emoce z té hádky, tak jako trochu to zreflektovat a jako říct si, proč došlo k té hádce a jak to teda jako vyřešíme. Ale ty že... chlapi to právě strašně jako neradí. To je ještě. Jano, z začátku, no. Už teraz ano, už teraz on aj sám za mnou přijde, hej Zlato, tak pojďme to vykomunikovat, ale z začátku on nevěděl komunikovat. On povie, no tak se rozjďme. A prostě on, lebo Jano na začátku prostě nášho vzťahu, on byl taký, že buď to je 100% a všetko je krásné, alebo spolu nebudeme. Chápeš, no? Ale jako Honza po hádce taky potřebuje řešit to hned a já potřebuji vychladnout. A to už jsou ty rozdíly a ta komunikativnost. To, to každý má jinak. No. To je pravda. Jako já jsem taky člověk, co to potřebuje řešit hned. A dokud to není vyřešený, tak já prostě nejsem v klidu. A teď jo, se to třeba to taky stalo nám, že jsem se učila právě na státnice. Měla jsem asi 10 dní před státnicema a jako dost jsme se pohádali. A teď byla ta samozřejmě taková ta atmosféra. A teď mně přijde, že ten chlap to dokáže tak jako zahodit za hlavu a jako řekne si, vyřešíme to potom prostě. Já dokud to není vyřešený, ve mně to bude dloubat, já se nenaučím nic, já neudělám žádnou práci, já budu, a furt to ve mně je a dokud to nevyřeším, tak na to furt myslím a hrozně mě to pak jako limituje ve všem ostatním. Ale zase jsem se třeba naučila jako respektovat to, že když se třeba pohádáme s partnerem, tak já to sice potřebuji řešit hned, ale zase vím, že jsou typy lidí, který potřebují, jak ty říkáš, vychladnout. A obzvlášť si myslím, že to platí pro ty chlapy, že oni fakt potřebují po té hádce
půl dne třeba fakt jako na to, aby to zpracovali prostě. Je to dlouho, mě taky sere, to zpracováváme tak, že se udobříme prostě. Jo, ale někdy mi přijde, že to jako... Sexem. A to je nejlepší, to je pravda. Ale zase mě pak přijde, že když se to nevyřeší, že ten konflikt jako přijde znova, protože ta situace většinou nastane znova. Takže si myslím, že je dobrý, když jako necháš toho druhého vychladnout a pak teda tak jako... Paja vyvolává záměrně ty hádky. Mě to vždycky jako spravil před spaním, že prostě my jsme se před spaním pohádali a no, já pak nespím. Já jsem nespala. Ale on jo. Právě s tím nemá problém, on se mi otočí chrbtom. No, oni to neřeší vůbec, no, jako, oni vůbec neřeší, kde jako je ten oni problém. Oni podle mě nemají žádný extrémní prožitek z té hádky, víš, jako my to přehráváme. Je to tak, jako. Prostě jako proč to řekl? A hlavně ještě my ženy to strašně zveličujeme, že my je taky to malý problém a my to vidíme jako takýto problém a potom jako si představujeme, že... Nebo on to třeba řekne a vůbec to tak jako nemyslí, nebo ani to jako nebylo na mě. Nebo kolikrát něco ten chlap udělá a je pouze zhoda náhod, že to udělá a já jako začnu přemýšlet nad tím, proč to udělal a jaký to mělo záměr. Přitom to třeba vůbec nemělo žádný záměr. Já si myslím, že moc to prostě jako hrotíme, ale já to sobě třeba tady to neumím jako potlačit, když třeba jako pás, že on něco řeší, prostě má toho hodně, prostě teď jsou sami nějaký průsery, že jo, a prostě mě třeba naštve jenom to, že prostě já se ho třeba zeptám, já nevím, pojď si sednout, tady máš ty vajíčka, už si to pojď sníst, prostě tu snídaně a on 10 minut nejde a teď mu to tam vystydne. A mě vadí, že já jsem jako udělala tu snídaně a on si prostě nepřišel sednout a nepřišel si to sníst. Tak mě naštve to, že prostě jako on nepřišel ten čas a já jsem mu řekla, že jo. A teď on si tam sedne, teď jako jí a říkám mu, no, chutnají ti ty vajíčka, jo? A už to jde. Jsem mi říkal, že mi nevadí, že jen že mám studený a to mám radši. A už bombím prostě a jedu. A to jako mě strašně nastartuje tady to. A pak to jako zpracovávám a už to ve mně jako vře, protože už to jako nedořešíme. Jo. A jako mě to nevadí ty vajíčka, a furt to řeší, že? Kam, no, ale mě to prostě vadí. Ale jako víš, že to tak bude pokaždý, že jo? Bude, ale já to prostě... Stejný, jako ale on tě vajíčka aspoň nakonec zje, lenže já Janovi navarím a on si dá něco jiné, chápeš? Takže on jich aspoň... To bych ho zabalila. Ale to já taky nesnáším. Kolikrát prostě Tomáš jede na poslední chvíli do práce, tak já prostě mu dělám ty vajíčka. Všichni děláme vajíčka ráno, koukám. Ale jinak samozřejmě děláme svíčkovou. Samozřejmě, tak, jo, ale třeba bavíme se o těch snídaní, že jo. Takže já mu třeba fakt jako nachystám tu slaninku, všechno tohle to. A on prostě, já nestíhám, a odejde a nechá tam tu snídaní. Ty kráso, to by mě vždycky normálně šlahlo, jako víš, že si dáš tu práci prostě a kdyby to vzal do té krabičky a někde to vyhodil a řekl, že to snědl, víš co, kdyby aspoň si dal tu práci. Ale já myslím, že ten chlap to vnímá, že si jako mu udělala tu snídaní, tu snahu, víš, jako, že mu to není úplně jedno, jako ok, jako nestěl to sníst, dobrý. Určitě to tak vnímá, ale měl by ti to naznačit. Práci, víš, ale mi právě mně přijde, nějak... že my ženy robíme to, co bychom my chceli od těch chlapů, ale to je pravda, přitom ty chlapi o to nestojí, chápeš, že ty mu naranžuješ prostě tě ráňajky a tak, přitom on to absolutně jako neregistruje. Snídaní, ale on kdykoliv ji udělá, tak já mu vlastně řeknu, já to mám vlastně jako ráda takhle a já se to radši udělám po svým. Víš, jakože ho pak jako schodíme tím, že sice to chceme hrozně, ale pak si řekneš, to bude bordel ty kuchyni a už nevím, no, to taky je, jako vždycky Pajel říká, hele, tak já dneska udělám to snídaní, nebo já uvařím, že jo, a já už jenom takhle. Ten bordel, mi to jede vidíš? Z té hlavy. Ten bordel. Takže to jako vlastně nechceš úplně, že a pak jo, jako, jo? A pak jako, on jde si do té kuchyně, pustí si tam, já nevím, třeba nějaký podcast nebo nějaký video, že si to prostě bude u toho a teď já tam přijde, říkám, lásko, nechceš pomoct, jako v dobrý víře, že tam udělám ten pořádek, přitom když mu budu pomáhat, že jo, a on, ne, běž pryč, já to tady si udělám sám, a nedejbo, že tam chvíli ještě zůstanu. Mně přijde, že ty chlapi jsou fakt jako rovnaky, když se tak to rozprávám, je to úplně, jak kdyby si o Janovi rozprávala, a to fakt přijde, o Tomovi taky. Ne, on to tak nemá. Já vím, že téma úklid, nebo co to tam je, tam ještě bude a tam se asi Honza na mě jako vyřádil, si myslím. No hnedka. Jo, to říkal něco. Že jo, je to úplně jasný. Hele holky, hnedka další téma je domácnost, vaření a úklid, tak klidně můžeme k tomu jako plynule přejít. Tak Monča už si ideální. Chtěla vzít slovo a upřesnit. Klidně si Monča vem slovo teďka. No tak tady vím, co Honza jako řekl o mně, že já jsem ten podcast neslyšela ještě, takže nevím. Ale já dělám bordel na lince, no.
jako když vařím, tak já nedělám jedno jídlo, že jo? Já prostě dělám svačinu, dělám oběd, dělám klidně si připravím další svačinu nebo večeři, ale Honza ne, Honza dělá jedno jídlo a je jako zvyklý si ho u toho uklízet, takže fakt má jako čisto na lince, když už teda vaří, jo? Což to moc není, hezký. Ale by častějiš, ale jako uklízí u toho. Hmm. Já ne, já mám všechno, že všude, na stole ještě, takže pak nemáme ani kde jíst, no. Jako téma linka, tam je to asi jako špatný, no, u mě. Ale jinak si myslím jako samozřejmě pořádek, že zvládají asi víc ženy. Já si to samozřejmě uklidím, ten bordel, všechno. No. Hmm. Ale já se na něm zase vyřádím téma ponožky. Převracení Nandy ponožek. Já to nenávidím. Myslím, že tu tému ani musíme otvárat. Nemůžeme. Věděla, jako to, ako řekněte to mi, že to u vás taky, prosím. Jo, taky. A kapesníčky v kapsách ještě u třeba u kalhova. Furt jsem to oprala. To je co? To stojí za to, no. Ale já už jsem se napravila, já mu vždycky říkám, vyprázdnil si z kapsy, já mu stejně nevěřím a vždycky to zkontroluju, prostě už nevěřím. Jsou tam úplně takhle zmuchlaný, ale zase je dobrý, občas v kalhotech najdu třeba nějakou 100, 50 korun a tak, takže to je moje, neměl to tam nechávat. Já bych to nevěděla nechat, já vždycky Janovi, když najdem v batohu, tak já mu to položím na stůl. Tak já mu to vždycky zahlásím, říkám, našla jsem 50 korun, je moje, co je v kapsách, je moje, když to hodíš do špíny. Jano právě má ještě taky ten chronický, tu chronickou rýmu, jak se to poje česky, rýma, ne? Když děče sopil. No, tak on to právě má, ale má strašně veľa kapesníkov vždycky jako povačkov. A minulo sa mi podarilo to vyprať, no. Jo, to sa mi tak jednou začas takhle povedá. Ale pro mě největší satisfakce je, když mám prázdný prádelní koš. Jo. A pak Honza přijde. To se mi toho nestalo. No mě taky ne. Ale vysvleče se a hodí to na zem. Jo. Spocený prádlo, ty ponožky a ty přijdeš do té uklizený koupelny a vidíš to tam. Tak to já nenávidím. To robí každý chlap. Já třeba, nepoznám žádného chlapa, co to nerobí. Já mám třeba nastavený tak, že když je prádelní koš a naskládám, jako Pajos prostě nezvládne otevřít to víko, hodit to do toho koše, to jako nezvládá, v pohodě, ale myslím si, že třeba je dobrý, když teda je prádelní koš a ty věci, které dá na ten prádelní koš, tak pro mě je to signál, že to mám vyprat, nebo to hodit do toho koše. Problém je, že oni nevědí, či to je špinavý, alebo čisté. Tak já to vezmu, hodím to do toho koše, že jo, takže už je to tam mezi těma špinami. Mám věc, mám to připravený na to praní a on třetí den přijde a říká, kde mám to tričko? A říkám, no to jsem asi ještě neprala, to je v koši. No, ale já jsem to nechtěl vyprat, jsem to měl jednou na sobě. Přesně, měl jsem to jednou na sobě, to by to umělo, jo. A taky koláče pod pazuchami, jsme tak se říkám, ale ty jsi to dal na ten koš? No, a co jako? Říkám, tak pro mě to je signál, že to mám vyprat prostě. No, to ne, já jsem to nechtěl vyprat, říkám, tak si to dej tady na ten gauč, jak se dává všechny ostatní věci. Tak jo. No a víš, jako vůbec to jako nepochopuje. Příště to udělá stejně zase jako to prostě tak ale jako on zase hodí třeba dres na cvičení, hodí ho na zem, že jo, špinavý, prostě spocený. Tak já to hodím do toho koše a ještě to neperu, že jo, nemám tam prostě dostatek prádla. Přijde druhý den, kdy má ten dres, že jde cvičit nebo natáčet. A já říkám, no je v koši, že jo, ještě jsem neprala. Tak jde, začne se v tom hrabat, že jo, v tom smradlavém prádle prostě. Vytáhne to. Proč ty jsi ještě neprala, jo? Říkám, no neprala jsem, tak mi máš říct, jo, že není schopný ani říct, že je na druhý den vyprat nebo něco. Takže to vezme, že jo, smradlavý, špinavý, místo aby si koupil ještě jeden. Zase jim je to jedno, to je pravda, že jim to moc nevadí, no. Vůbec, no. Jako my jsme se s nějakou už dohodli, že on to vždycky těž hádzal na zem, ale jsme se dohodli, že to bude dávat jako na židlu. To je hezký. Mm-hmm. Takže jako postupně, jo, že se třeba dopracuje. Ale začal to robit až teda po roku a po. Na židlu, pak na stůl a postupně se bude přibližovat k té koupelně. Tak jako sabi, ty víš, jak máme my byt, že my máme... No jasně, no. Kvazi všetko na jednom, v jednej místnosti. Takže máme hajzel kvazi v kuchyni, takže... Fakt! Ale u nás se to jako docela otočilo s mojí prací, že já jsem možná trošku větší bordelář a Tomáš, jak má firmu doma, tak jako vlastně uklízí víc on, přiznávám. Já jako se vrátím občas ze služebky a fakt jako je hezky uklizeno, jakože je hezky uklizeno. Takže ho chválím, no. Trošku jsem se, jako ne, že jsem se zvykla, ale vlastně už jako docela čekám, že když přijedu po pár dnech domů, že jako bude uklizeno. A když není, tak se říkám,
Jo, on to jako nestihnul, jo. Ale jako nenadávám mu, to ne, že by nebylo uklizené. Ale vlastně jako i vodně mi to přijde hezký, že jakoby se na mě těší, že je uklizený byt. A tak to mi přijde, že jsme teď jako tak jako docela zajeli, no. A zase jsme u toho kompromisu, jo, že prostě ten druhý jako úplně není tak moc doma, tak ten ukryj. Jako já jsem minule někde jako čítala, nevím, že či na Instagramu, co jsou tě fakty, nevím, co to je za stránku. Tak som tam minule čítala, že chlapi, ktorí pomáhajú s svojim ženám pri uklízení, takže majú viacej sexu. Jo, tak počuji? Kým to je? To som čítala minule. No. Přemýšlí. Nevím. Tak, že holky, měli byste máknout? Nebo? Oh. Ale nahrála jsi mi na otázku. Jak jsi říkala, že přijdeš jako ze služebky domů a hezky uklízeno. Máte taky tu tendenci, když chlap třeba odjede, ať už na půl dne, nebo jako na služební cestu, někam na pár dní, nebo tak, tak když má jako se vrátit z práce, kdykoliv, tak máte jako tendenci, než se vrátí, hezky prostě uklidit. No, pořádně vyšurovat. Všechno vyšurovat. Jano to nemá rád, když je uklizené. On si to toho taky nikdy jako nevšimne, ale ta vnitřní systematická. Aby se prostě vracel do hezkého, navoňat všechno, aby jak přijde do těch dveří, tak jsem doma. Jo, oni si to neuvědomí, no, ale to ne. Jestli máte taky tu potřebu to prostě dělat, vždycky, když se od někaď vrací. Prostě. Třeba z podcastu, když jedeš, jo? Jo. Ve 3 ráno, když se vrací. Tak já ještě ve 12 tam šuruju. Jo, no. Jo. Já taky, no, protože Tom vlastně pracuje v Praze, vždycky jezdí na Moravu taky většinou v 1 ráno, třeba dojede ve čtvrtek nebo v pátek, tak já ještě v 11 dělám ty lazaně, aby byly teplý, když přijede, víc, co, prostě, že taková potřeba, a že si myslím, že to jako ženský jako děláme asi, no, jako že máme tu tendenci to vždycky vyšurovat, než ten chlap přijede, ať jako má pocit, že je fakt jako v čistým a tak, no. A zároveň víš, že se tam neplete, že jo, když jako to je pravda, že tak, to že jdeme do, že mi do třeba do toho nekecá, nebo tak, jako, že ještě tady bych to mohla vyluxovat v tom rohu. To si dělá, to se mi v životě nestalo. No. To ne, jako to ne, ale on třeba většinou, že jo, pak si vezme ten vysavač ode mě. A přeluxuje to po tobě? Ne, přeluxuje jakoby u sebe, že jo, v pracovně prostě, tak si tam luxuje jako u počítače a takhle prostě. A říká, ještě tady v tom rohu jsi taky mohla, lásko, vyluxovat. Ale já jsem to luxovala, prostě. Pavlis mi právě přijde taky strašně čistotně. On je takový autista trošku tady. Papaja byl na návštěvě u nás teďka v týdnu, že jo, natáčeli kluci. Tak já jsem vypíglovala, že samozřejmě. A pak Honza má takový koutek, že jo, ten svůj stůl, ten byl původně teda můj, abych řekla, tak tam jsem měla pracovat. Dal si tam ten svůj komp a říká, Hanzi, viděl jsi ten prach tady? Mohl bys to vyluxovat občas. A tady a za tím sklem a u toho kompu tady. No, no, takže on to takhle jako má. On to snad. On je takový. Ale já to taky vidím, ale já to nebudu uklízet přece. No, ale já jeho stůl taky jako neuklízím. No. On jako tam má, on taky neuklízí, jak říkáš svůj. Ty, systematický bordel. On má veliký stůl, tam má ten počítač, obrazů, všechno. A má tam 300 tisíc milionů papírků s úkolama. Barevný, prostě všecko. Ale já tam neuklízím, protože nevím, co, jak má seřazený, že jo. Teď nedej bože, zvednu jeden papírek, dám ho jinam a už je jako problém, už to bude hledat týden, že jo. Takže a já dáš dělat, já nevím, kde ten papírek, jsi si vyhodil ten papírek, no, takže to musíš tak zvíjet, utřeš a použíš. Víš, teď tady mluvím o tobě. No, a takže prostě tam já mu jako neuklízím, takže on jednou za čas si to tam jako setře sám, uklidí si to tam sám, já vždycky jenom pod tím stolem, vezmu to tak jako kolem, ale tam u toho stolu ne to, no. Neuklízím ono, protože... Já to strašně seria musím. Já bych ráda, ale já mu, bych mu přeházela ty papírky. Já těž mám potom vynadané, jako, ale prostě já to nezvládně. Ale já mám jakože OCD na uklízení. Jo, nebo to taky to dělám takhle, že to objíždím jako kolem, taky to dělám. Jo, nebo to omeju prostě. Taky to dělám, no, tak jako kolem dokola. Ale mě strašně seria, protože my jsme na prízemí a máme být hned do ulice, takže nás tam strašně práší, takže já musím fakt jakože... Prisahám, že ja dvakrát za deň musím utierať prach. Ale to akože utieram prach jeden deň, utriem druhý deň a tam akože taká vrstva. Ale my sme ako ve čtvrtým patře a taky tam toho prachu je ako hodiny. Ve mne si se práš. Protože vám tam jezdí jako hodně víc, že jo, jste v Brně, v centru města. My jsme jako na malém městě, ale taky jako ten prach tam je jako hodně, no, až jako si vždycky vytřu a druhý den už tam prostě jsou zase takhle nánosy, teď ještě víc, když máme pejska, že jo, takže člověk jako o to víc uklízí, ale jako... Tak jo, dieťa, prach, že? No to. Možná to nám zavidíme. Mně přijde, že každá ženská má nějakou uchylku na něco, že ty na ten prach a já zase třeba jako fakt jako jsem schopná i 3x denně třeba vysávat. Od té doby teda, co máme psy.
Že jako mě tak strašně vadí, mě totiž extrémně vadí a ráda chodím bosa. A tak strašně, ježiš, to je jeden z nejhorších pocitů, když jdu a cítím, jak se mi na ty šlapky lepí nějaký ten bordel, nebo nedej bože, když vidím, jak si ten Tomáš lehne na ten gauč a na těch bílejch gauč a na těch bílejch ponožkách vidím ty chlupy. Ježiš, to by mě vždycky úplně šláhlo. Paja si dělá, když třeba, že jo, tak já většinou třeba dvakrát do týdne teda vyluxuju, teda neluxuju třikrát denně, dvakrát do týdne ten dáme, jako. To znamená, že jiné nějak nebaví. Ale třeba Paja si dělá to, že třeba jsem si představila. No to teď nám to musíš říct. On jako, teď jdeme, že jo, večer jako lehnout, teď mu takhle ťapká těma nohama po té podlaze, on teď přijde a teď takhle voruch té postele na to prostě radlo si takhle otře ty nohy. A teď já třeba už jako ležím, usínám a sněžím takhle. A teď prostě pak se ráno kouknu a tam bude černej ten roh, prostě co jsi dělal, že jsi otřel nohy jenom, tak a až bych si měla vyluxovat. Ne, ale jako to je jako on to dělá i tak, jako i když to tam jako není ten vrch, tak to prostě stejně udělá. A říká, a teď já jsem vytírala. No to nevadí, to tam prostě takhle si to utře ty nohy a jde se lehnout. Tak tam, OK. Prostě někdo před spaním medituje a Paja si utírá nohy. Ale já teda, když jdu postel, tak si o sebe taky vždycky otřu nohy. Abych si jako nenanesla. A to máme vyluxováno. Ale tak tím, že máme psy a zahradu a furt tam ty psy pouštíme, tak prostě i když prostě luxuju několikrát denně, tak prostě stejně furt na té zemi něco je. A tak ten je, jako robotický vysavač nám docela dost pomůže. Já mám, vždycky ráno první co tak zapnu robotický vysavač, ale máme takový jako blbý prahy, že furt ho musíš jako přenášet, takže vždycky jako to jednou denně vysaju tím robotickým vysavačem, ale pak stejně jednou až dvakrát to vysaju ještě ručně prostě. No minimálně jakoby ty místnosti, kde se nejvíc vyskytujeme, ten obyvák s tou kuchyní, no. Protože to se prostě nedá, no. A něco jsem ještě chtěla. A já už ale stavbolík asi líná víc, ne? No to je. Takhle, Miuna jako bordera dlouhosrstá líná asi víc. Ale je s tím mnohem méně práce, protože to jsou strašně jemný chlupy, takže to jako úplně v pohodě ze všeho sebereš. Ale jak ten stavbolík se do všeho zapíchává, to je prostě strašný. Já mám dva. Já to zametu jednou a mohla bych z toho složit druhýho psa. No, to jo, no. To jo. Třetího. Třetího. Třeba si koupit ježka. Ježka. Jako ty chlupy, to je hrozný, no. To je hrozný, ale jak jsme se k tomu dostali? Vůbec nevím, já ale mě bylo jasný, že jakmile přijdem na uklízení, tak to zvedá. Takže zhodnotíme to, domácnost, úklid, vaření. Kdo je na tom líp? Já ale ještě musím něco říct tomu uklízení. A ty jsi měla nějakou historku? Která ještě, k tomu bordel. No, to je ono. Jo, to je ta karta kreditní, to je něco jiného. Ale že mně přijde, že chlapi hrozně jakoby ten, že se roztahujou tím bordelem, jak oni na nás nadávali v minulém podcastu, že se roztahujeme, ale mě třeba strašně na chlapech sere, že oni přijdou a teď on se vysleče, třeba Tomáš, dá to na jednu židli, teďka sundá si jak kdyby tašku, se kterou přišel, dá to na druhou židli a pak takhle máme jako tři židle u jídelního stolu a všechny tři jsou obsazený jeho jako bordelem a pak já si udělám jídlo a nemám si ani kam sednout, protože na každý židli je nějaká věc a to mě úplně brutálně vytáčí. Já to robím s oblečením a so skleničkami. Jo, s oblečením a tady s těma věcma a já vždycky říkám, Zlato, uvolnila jsem ti několik skříní, na co si myslíš, že ty skříně máš, dej to tam prostě. Ne, oni to budou roztahovat všude a na gauč to daj a na zem to hoděj a na stůl a na židle. Proč to prostě nedej do ty skříně? Já ale to nechápu. Já zase nemám třeba kde vařit skoro, proto skoro nevařím, protože u nás jsou prostě buď všude nějaký doplňky, a který jako mají svoje místo v těch skřínkách, ale aby byly po ruce, tak jsou nahoře vyndaný. A nebo tam jsou boostry a podobné věci, které se neustále testujou. Takže to je prostě never ending story. No. Jako když jsem přišla na první návštěvu k Tomášovi, úplně jako, že fakt první, ne, tak jsem tam mě jako nabít nějaký čaj nebo něco. Já jsem si říkala, OK, tak si dám čaj. A hledala jsem tam jako lžičku. A ty jsem jako otevírala ty šuplíky jeden po druhém. A tam byly prostě ty protejny, víš co, všechno. Jsem si říkala, hej, tak tohle nějaký magoralí, tohle jako nechceš. Tyhle. Tady normálně nebyla lžička prostě, jo. Tak postupně jsem tam udělala prostor už jako pro jiný nádobí a potřeby, ale jako... Ale já myslím, že to je ještě dobrý, když já jsem byla poprvé u mýho Tomáše a hledala jsem příbor, tak jsem otevřela šuplík a tam byla pistole. Zlatý proteiny, dobrý. Zlatý proteiny. Co jsi hledala? Neříkal Honze, že ho vystrkuju ze skříní?
Říkal. Jo, říkal. Ale na tom se všichni zhodli a to je teda, musím říct, že my máme tu tendenci se roztahovat. No. Ale jako my jsme poměrně v malém bytě. Uh-huh. A není tam moc možnost. Tak jsem zavolala kamarádovi, že jo, nechala nám tam dělat skříň na míru. No byly tam bundy, že jo, prostě krámy, co nemáš kam dát. Pak jsem si vymyslela, že jo, biznis, takže půlka skříně šla pryč, šel tam biznis. No a teď už to mám, že jo, celý pro sebe. A Honza jako nemá kam si dávat věci a to... Chudák. Jako, chudák, no, ale nejde to jinak, no. No a s tou kartou. Tak jim třeba. Tak nevím, jak to máte vy, jo, ale my jakože, já mám ráda, jako když si jako v tom vztahu jako věříte a máte třeba hesla k telefonu. Já jsem to vždycky brala automaticky, že můj partner měl heslo k telefonu. A protože Tomáš má hrozně těžký heslo na telefon a já taky, tak jsme si navzájem nahráli Face ID. Protože, a ne, že bychom si jako chodili do telefonu, ale kolikrát třeba já nevím, mně přijde zpráva a já řeknu Tomovi, hele Tome, kdo mi píše, on nevidím to, nemám heslo, že jo, takže prostě si dáš časem heslo, a protože je to jednodušší. A máš to Face ID a já jsem zjistila, že ti můžeš platit jeho telefonem. To tě nechá normálně, to tě nechá. My jsme jednou byli v Kaufu, ne, a on mi nechtěně dal jeho telefon a teď já buk, cink, cink a říkám, jo, to byl tvůj telefon. A normálně, když si uděláte Face ID, tak můžete platit jeho kartu, jo, telefon. To je rada WhatsAppči. To je rada WhatsAppči, holky. Taky si na to od té doby dává pozor, že jo. No. Ale tak pokud to váš partner neví, holky, můžete to zkusit. Čo já vím, my jsme si nějako nikdy jsme nemali hesla svojich mobilov. Já jako, keby si vypýtala, tak nemám problém, ale právě jako některé ženy toho využívají, že... Já teda já si jako... myslím, že každý má to takéto svoje soukromie zas. To určitě jo, to no, jo. To určitě no. Ale přijde mi jako, že po nějaký době, jako že já jsem taky nikdy jako nepřišla s tím, hej, dej mi jako heslo do telefonu, to vždycky přišel ten chlap, většinou teda, jakože, a co kdyby jsme si dali, jestli říkám, klidně ti ho dám, nemám problém prostě. Ale je to takový, že tím i jak každou chvíli prostě ten influencer life, že ho potřebuješ, aby tě vyfotil tvým telefonem, furt chceš po něm, aby ti posílal fotky, který on vyfotil tvým telefonem prostě, jo, tak kolikrát mu vždycky řeknu, hele, pošli mi fotky, jo, a on teďka, no, tak si je pošli sama, dá mi ten telefon. A jaký máš heslo, víš co, a furt tohle, to, tak prostě časem jsme si vždycky jako prostě tak nějak pak vyměnili ty hesla, ať furt ho neotravuju s tím, ať mi pošle fotky, ať tohle, to, víš co, že si pak jako časem jako vyměníš to heslo stejně, no. My naposledy, když jsme se s Janou vlastně pohádali, tak trošku jakože víc. Tak to bylo vlastně, že on mal vždycky jako odomknutý tablet. Nemal zaheslovaný, já jsem jako vždycky na tom tablete pracovala, mala jsem tam tu aplikaci, cez kterou jsem pracovala. A potom jeden deň a heslo. Ty kokos, tak jako, že to bylo... To bylo extrémno. A tak čo si máš o tom myslet? Vieš, že něco schovává, jo, před tým. No tak jasné, tak keď má jako stále odomknutý ten tablet a potom najednou jako všetko má zaheslované, tak čo si jako o tom máš myslet, jasně, vieš? No. Takže... To vždycky přišlo taky jako hezký, že když jsem jako dala svoje heslo partnerovi k telefonu, že jsem mu tím jako vyjádřila, že prostě jako, i když by mě nikdy nenapadlo mu tam vlíst a věřím tomu, že on mi tam taky naleze, jako do messengeru a tady ty věci, prostě měl bys respektovat partnerovo soukromí, neměl bys tam prostě lozit, ale je to takový jako hezký, takový jako, že věříme si prostě. To já s tím úplně nesouhlasím asi. Včera si to jinak jako, odomkol všetko. Nemám problém o ten telefon dát, aby se tam podívám, ať nejde, co chce, že jo. Uh-huh. Ale jako vyloženě, jako abych mu dávala heslo, nebo on mě asi, jako nemám tu potřebu, jako. Jako já jsem s tím taky nikdy nepřišla, vždycky s tím přišel jako ten kluk. Jakože stejně, když máš to heslo, nebo holky mají třeba heslo od telefonu kluka, tak pak mají tu tendenci tam lézt stejně jako za jeho zády, si myslím. Než jako až to už je tak jako láka potom, že pozrem se, nepozrem se. No, mně zase vždycky totiž přišlo, že to toho chlapa hrozně jako lákalo, když tam neměl přístup a ve chvíli, kdy jsem mu to heslo dala, tak jak kdyby... Že jsem jako dala tu důvěru. Tak jsem mu dala tu důvěru a od té doby právě, že neměl tu tendenci mi do toho telefonu lozit, no, tak ale věděl, víš, že jako může. Že... No dobré, lenže on to už potom může vidět tak, že okej, dala mi heslo, že aj tak, keby tam aj něco by si náhodou mala, tak si to už dávno vymazala, víš, takže ho to asi nezaujíma. Možná i to vidět víš, tak, tým no. Chcem povedať, že prostě už
keď si mu to jako domkla, no tak si to už a tak možná jako stopit, to máš fakt jako praktický, že fakt jako sdílíte společně. Jako, přesně, a my furt něco fotíme, furt si to tak, posíláme, jako je to jiný, no. Člověk jako úplně jako nepotřebuješ jako... Je pravda, že v normál, jako normálně na co bys potřeboval. A já to asi budu tak jako monč, jako prakticky, prostě když chci, jako tomu druhým dát telefon, tak jako mu ho dám heslo, ale jako... Že bychom si řekli, tak teď si tady dáme hesla. Tak jako, jako vím, vím jako třeba, jak budem knout páju telefon, když ho no, prostě potřebuje, když potřebuje, hele, zarychle něco, tohle to tamhle, to podej mi telefon, tak mu to třeba vezmu, jako vím, jak ho budem knout a takhle, ale nemám jako potřebu, nebo nemáme to tak jako, že z pracovních důvodů, že jako třeba ty to máš kvůli fotkám a tady ty věci, tak my to tak jako nehrotíme, že jo. Ale že taky prostě tím, že jste spolu dlouho, tak časem prostě si stejně, je pravda, že možná jsme ani jako... Jo, už jako to beru spíš tak jako automaticky, že prostě automaticky, vím, jako, že máš jako přístup do toho telefonu, jasně, víš, jako, že prostě stejně, když tam má třeba ty kliky háky, je, že ty Samsungy mají kliky háky, že jo, ty nemají to, tak 20krát ti to ukáže, tak po 21. už to stejně pamatuješ prostě, že jakoby nepřišel, hej, toto je moje heslo, ale prostě stejně už časem ho znáš, takže vlastně jakoby ti dal přístup do toho telefonu, že jo. Takže lidičky, měli jsme teďka krátkou pauzičku, tak už jsme zase zpátky. Ano, cík pauzu. Takže bych asi přešla rovnou na další téma. Jestli souhlasíte, jestli jsme teda ukončili pravdy lži. Ne? Co s tím spravíš? To je pravda. Domácnost a vaření. A vaření jsme teda moc jako neprobrali, ale jako já si myslím, že nemáme problém se k tomu jako zpětně neustále vracet. My tak jako prolínáme. Ty prolínáme, přesně tak. My nejsme jak ti chlapi, že dokončíme jedno téma, jdem na druhý. My to asi furt budeme tak jako prostě proplítat. Prostě zvládneme víc věcí najednou. Přesně tak. Zvládneme myslet o víc věcech najednou. Přesně tak. Takže bych přišla na další a tím je nakupování. Má cenu se ptát vůbec, kdo je lepší. Tak jako zeptám se, holky, kdo si myslíte, že je lepší v nakupování, kdo si myslíte, že má větší tendenci nakupovat? Hele, mě třeba osobně nakupování, třeba co se týče oblečení, tak mě to hrozně nebaví, jako jít do nákupáku a zkoušet si, no fakt, zkoušet si oblečení, prohlížet to, tam mě to strašně nebaví, mě to jako otravuje. Ale nakupování jídla to mě baví, protože kupuju to, jako, co mám ráda, co jako by máme rádi, co budu vařit, co, na co třeba mám chuť, tak to mi nevadí. Ale jako nakupování oblečení to mi hrozně jako vadí. No. Takže já mám radši, moje kamarádka vlastně má e-shop s oblečením a já mám mnohem radši jít k ní domů a to oblečení si jakoby vybrat tam, že na to mám jako klid, nebo dopředu si to vyberu u ní na e-shopu, tak si to prostě jenom dojdu. Vezmu si to, zaplatím jít a jdu domů a je to pro mě jako pohodlnější, nebo dejme tomu teda přes net, že jo. Ale jako chodit po nákupáku to úplně nenávidím. No. Já milujem nakupovat jedlo, oblečení, fakt jako všecko. Já se v tom vyžívám. Já to taky miluji. A dokonce někdy večer, když usínám, tak třeba jenom sjíždím různý e-shopy, hážu si to do toho košíčku a vím, že a nikdy si to nekoupíš. A vím, že přesně, a vím, že si to nekoupím, protože nemůžu třeba už utrácet, že jo, nevím, jak to máte vy, já si vždycky řeknu úplně prostě, stejně. Že nebudu utrácet, že jo, takže to nekoupím a hážu to úplně zbytečně do toho košíčku. Ale pak je to tam vybíhá ty reklamy o to víc, že jo, protože je, ne, to dochodí i do e-mailu, i do jako svůj nákup. No, jo, takhle mě to jako taky nevadí, já si ty oblečení prostě. Taky jako prohlížím a takhle, ale vyloženě jít jakoby do toho nákupáku nebo do toho chrámu a tam se to jako prohlížet a zkoušet se to, aby tam třeba jako hodinu, tak to mě jako odrazuje. Mě, já na to musím mít náladu, no. Ale vydržím tam klidně celý den. Jako. Já si myslím všechno a pak se ještě vracím, že jo, zjišťu se na to. A hrozně jako oceňuju, když je chlap jako fakt ochotnej se mnou chodit a jako reálně mi fakt říct, toto ti sluší, toto ti nesluší, to jako to oceňuju. Byť respektuju to, že to většina chlapů dělá nerada a jako když mi chlap řekne, nedělám to rád, třeba vím, že Tomáš to nesnáší, tak ho prostě nenutím a jako nechodíme nakupovat, ale když to ten chlap dělá, je to prostě strašně super a fakt jako mně přijde, že to nás ženy jako hrozně uklidňuje. Jako a i když jako jdeš do toho obyčejného New Yorku a víš, že si to nekoupíš, tak už jenom to... New Yorker, co máš proti New Yorkeru? No právě, že nemám, ale jakože prostě, že fakt, i když vím, že si tam jdu jenom se koukat, tak mě to prostě baví se jenom koukat a prostě uklidňuje mě to a představuju si ty outfity, co bych s čím sladila, máte to tak taky? A já radši teda chodím sama, protože na to mám klid. Když jdu s Honzou, tak ten zvládne třeba 2-3 krámy, jako pokud je protivný, že? Takže radši chodím sama, no, ale užívám si to. Já jsem si cez internet žádné oblečení nikdy nekoupila, ani sami. No.
Jo, tak to mám asi jako hlavně přes internet nakupuju. Já to nenávidím jako taky, tak. Ona nás naučila korona hodně. Jo, přesně, jsme si zvykli, no. Ale jinak souhlasím teda s Alenkou, že nakupování jako oblečení nesnáším. A nakupování potravin musím říct, že mám ráda, protože pracuji pro jeden potravinový řetězec, respektive teda pro jeho nadaci. Takže musím říct, že jo, ne, jako jídlo mě baví, ale mě už asi trošku s přesahem, že vím vlastně jako víc o těch potravinách. Že jako, a už jako mě baví vlastně zkoušet, co ta firma dělá novýho. Takže, ale to je asi v tom jako... Ještě keby tak hladkáš ten mikrofon, tak to je úplně ASMR, ne? Jo, jo, jo. Ona má takovej hlas. Takovej, taková afekta. Tak já vám přečtu pohádku. Je vidět, že se je vidět, že umí dobře působit tak, před těma lidma. Má to jo, že ten budget toho nadačního fondu, že umím obhájit. Jo. jsi na svém místě, ano, ne jak my, držka ty od pohledu. Ne, ne, ne. Tak jak to vidíme, tak to vyblijeme. A pak, říkám... vole, to jsem neměla říkat. Ne, já si vždycky říkám, že tak zaseklo. Já koukám nějak blbě, jak se to hezky poslouchám, že se dostaneš taky jako klidu, že? Jako já jsem si za tenhle podcast už tak 20krát řekla, ty vole, to jsi neměla říkat, drž hubu, ty vole, dřív mluvíš, než myslíš, ale tak to jsem já. No takže, nakupování. My máme vlastně, nebo já pracuji pro Alberto, se není tajný, pro jeho nadaci, má svůj nadační fond. Doufám, že nám za to teď zaplatí. Jo, já to vezmu zítra na poradu, že to zasponzorujeme. My máme jako ještě různý formáty těch prodejen, jo, to úplně každý neví a vlastně je to zázemí těch prodejen a třeba distribuční centra, jako než ta potravina tedy do toho obchodu, je hrozně zajímavý, jo. A bych to jako přála vlastně jako všem, víš, jako vidět, jak se to bere, kde se to získává, tak, takže já už to jako nakupování těch potravin beru trošku jinak a zároveň koukám po té konkurenci a už jsem trošku jako zblblá tou firemní kulturou, že dřív jsem se z toho dělala legraci, ale dneska už jsem jako souzním s tou firmou a vlastně vždycky jako se mě rodina dělá srandu, říká, dneska jsme byli u jiného řetězce, nechci to jmenovat, a říkám, jak je to možný nakoupit jenom u nás. No. Tak ty už máš prostě asi klasickou deformaci. Jo. Tak jak podle mě my, když prostě budeme, já nevím, ve fitku, nebo jak vidíš, když prostě někdo špatně cvičí, tak už tě to taky opravit. Prostě, jo, tak máš tu tendenci to opravit a prostě neuděláš to jenom proto, protože víš, že bys vypadal jak kráva. Ale prostě každý máme nějakou deformaci z povolání, no, tak ty máš asi tuhle, no. A zase tak úplně moc ne, jako, tak jsme tak jako součástí té firmy, ale jako velmi okrajové, spíš to vnímám, takže mě to jako baví objevovat, že jsem v té flow té firmy, ale jinak se v tom asi mě to úplně nebaví, mě přijde jako hrozná škoda toho času, anebo fakt musím mít jako vyhraněný den, anebo já většinou dobře nakoupím, když úplně jako cíleně nejdu za tím, víš, když jako si řeknu, hele, teď mám jako hočku a jdu se jen tak podívat a když jako by nic nescháním, protože nevím, jestli to znáte, vždycky jako, když potřebuješ prostě šaty na svatbu, no, víš, že to musí být prostě, jo, víš, že musí být modrý a že teď jako tohle, tamto, tak najednou prostě v 50 obchodech nikde jako nic takového není. Hmm. Takže většinou nakoupím dobře, když úplně jako nemám v plánu jít nakupovat něco. No, anebo je to prostě taková jako nahodilá situace, že to prostě jo. Shodou okolností tam ocitneš někde z nějakých... A nebo máš konkrétní představu, víš co? A tak se Ježiš, Gucci, šmaria, náhoda. Jaký to možný? Jaký to možný? Jaký to pařížský? Náhodou. Tak to se mi nastalo někdy teda. Já tam taky jenom procházím, jo. Na dnešní fund to se tak dobře na tom není. A dávám reklamu asi dělat nebudem. Co se týká ještě toho nakupování, tak kluci zmiňovali placení a všichni se tak nějak jako shodli na tom, že jako platí výhradně většinou oni. Máte to třeba ve vztahu jako tak, že občas platíte vy, třeba za večeři, nebo tak? Určitě. Neříkám, že to je 50 na 50, ale třeba 70 na 30. Dává to smysl? Dává. U té třetí skleničky jsme začali počítat, jestli to dává. Já jsem počítat ani u jedný, ale já to třeba nemám ráda, když platí jenom chlap. Když jsme třeba u té večeře, nebo konkrétně i to nakupování toho jídla a takhle, tak já mám ráda, když asi je to taková nějaká, nějaký jako... Dobrý moje potěšení, že jsem to jednou zaplatila jako já, ale nemám to ráda, no, když platí jenom chlap. Jako my to vůbec to jako neřešíme nějak, jako že prostě je tak nějak přirozeně, jako kdo do obchodu, víš co, prostě jednou večeři platí on, nebo jako, jako vůbec máme nějak jako společný ty peníze, takže úplně, ale jako já nakupuju hlavně, jo, takže jako to mám s tím nemít do obchodu, tak to jako nechceš. Co třeba se týče jako večeří, tak to většinou prostě platí jako pája.
prostě on si myslím, že to ani jako by nebyl rád, kdybych jako šla a zaplatila to já. Ale co se týče nakupování jako potravin, prostě takhle jednou za týden jedeš na ten velký nákup, tak prostě vemu auto, jedu, prostě nakoupím to, že udělám ten velký nákup. Takže a tam to je u těch nákupů, to pak už je takový, záleží, jako když třeba jede se mnou, tak prostě chce, tak to jako zaplatí, ale když jako většinou se mnou nejezdí, takže to prostě jako řeším. Já i takový ty malý nákupy, když prostě zapomeneš něco v tom Lidlu, promiň Alenko. Ale ne, chodí, jezdíme i do Alberta, ale my ho nemáme ve městě, že jo, ale do Alberta tak jezdíme do České Lípy. Tam to mám ráda fakt jako hodně. Díky, jsi pořád moje kámoška. My si jenom na začátku jsme to mali 50-50, že jsme se fakt jako striedali. A teraz už, akože viac menej platí on, ale právě my si to tak kompenzujeme, že já pre Janka jako pracujem, že já mu jako robím nějaké věci na počítači, takže to máme jako keby vyrovná. On ti jako vyplácí mzdu tím, že ti koupí jídlo, jo? No. Ano, ano. A to by mi nevadilo. Ale jakože někdy já chodím těž na nákupy, že on keď já nevím, prostě v práci, tak chodím aj na nákupy někdy. Hmm. A také tě svoje jako vysloveně serepetičky si kupujem já, jakože na to mi fakt nedává. No. A vysloveně, jakože skôr také tě, keď jeme těž jako takto na večeru, alebo nějaké věci do domácnosti, tak to jakože on hradí. Ale jinak jako... My když jdeme na večeři, tak je to taky, to není úplně 50-50. Ale jak, že trochu víc asi častěji platí jako chlap, ale taky jako ráda jako platím, ale ty jsi mi nahrala s dobrým topikem, že dřív bylo jako úplně normální, že vždycky měli jako společné finance. Přijde mi, že už to úplně není aktuální, jak to třeba doma máte, máte jako s partnerem společný jako finance, nebo máte každý svoje a jako striktně to oddělujete? Já si myslím, že to hloupost mať společné financie. Jako myslím, podle mě třeba, když už pak jste jako vzatý, že jo, máš nějakou tu rodinu a takhle, tak jako není blbost mít společný jako finance, mít třeba ten jeden manžel a máte prostě společnou domácnost, prostě máte jako společný barák jedno s druhým, tak asi ano, ale... Prostě jako já jsem to říkala spíš tak, že prostě to jakoby neřešíme, víš, no, že jakoby, ne, že bychom měli jeden účet, z kterého jako čerpáme oba, prostě máme oddělený účty, každý jako se vyděláváme své peníze, ale že jako neřešíme, kdo to teď jsem zaplatil já nákup, ale jako mám kolem sebe lidi, kteří jako regulárně se nakupují jako v partnerském vztahu sami pro sebe a to je prostě pro mě úplně nepochopitelný. Jakože mají normálně, víš, jako on si nakoupí svoje jídlo a říkám, jak to děláte, jako když vaříš. Jo, že má jako lední rozdělenou na půl. Jako, ale jako lidi takhle žijou, no. Není to úplně jako výjimečný. Půjčím si od tebe smetanu. Půjčím si od tvoje vajíčko. To spíš spolubrdici, ne? Asi jo, no. To přijde jak někde na kolej. Ale já myslím, že jako je to taky hrozně na té rodině, jako z čeho ty jsi zvyklá, víš, jakoby vzejdeš ty. Nevím. Takže asi je pravda to, že dneska už prostě jsou ty finance spíš oddělený, že prostě žena má svoje, muž má svoje, no, jasně. Ještě to vidím, jako nelíbí, když ta žena očekává od toho muže, že bude platit furt. Taky mám takový kámošky, který jako neplatí večeři nic, jako nikdy, nebo i jídlo, prostě nákupy a očekávají to od toho chlapa, nebo jdou třeba na ty nákupy, na ty hadry někam, a jako čekaj, že to ten chlap prostě vytáhne tu peněženku třeba, jo, když ona si kupuje něco pro sebe, tak my to takhle teda jako nemáme, no. Je my to tak máme... jako přirozený, jak jsi říkala, prostě jednou něco on, jednou já, pak zase třeba on dvakrát, jednou já, jako... Stalo se vám třeba jako... někdy, že mně se nikdy nestalo a furt to na mě vybíhá na tom TikToku. To je ta zkreslená realita toho života, jak ty holky, manžel mě vzal nakupovat, Mně se nikdy třeba jako nestalo, že by mě jako partner řekl, hele, pojď si vybrat nějaký oblečení, no, prostě já ti to koupím. Stalo se vám to někdy? Mně přijde, že to úplně nereální, že to jako... Mě třeba, já... jako na narodiny, nebylo to vyloženě, na narodiny paráz Janou zobrala nakupovat, ale tak, jinak vůbec. Nebylo to vyloženě třeba cílený, ale když třeba jako pár řekne, hele, potřeboval bych nějaký košile, kalhoty si koupit, tak prostě teda jedeme, koukneme prostě po nějakých krámech, teď si teda něco vybere a v té kabince je spokojený, dobrý, má třeba prostě 10 věcí a říkáme, tak si něco vyber, tak prostě ti taky jako něco koupím, ale prostě tím, že už jsme tam hodinu v tom krámě. A já absolutně nemám náladu si něco, jako chtěla bych třeba si něco se mi tam jako by líbí, ale už nemám tu chuť, protože jsem prostě spucená, uletená, teď už jsme tam hodinu v tom krámě a nemám chuť si něco jako zkusit. Já naopak prostě, já vykupujem jako, věci, jakože jak jako, když kupujem sebe, tak jako uvidím, jaké pěkně, co já taky, kupujem taky, právě jako Janko. Já taky, a kolikrát jdu nakupovat sobě. Já prostě nevím, kde mám kupovat Honzovi věci. To chápu.
Poraďte mi. Ona není moc kde. No. Takže ten si to musí zkusit. Jako. Teď jsem mu koupila nějaký tílko v Andru a vůbec se nevěděla, jestli to bude nosit. Jako. No tak to asi nedělím, to, jako... to musíš být úplně vajno. Prostě mě koupila jsem mu triko, někdy po Vánocích ve výprodeji, tak je v Andru jako dlouhý, ale jako na té figurce to vypadalo jako hezky, že jo, to jako na ty 60 kg. No, tam stála představovala se to místo, jak ten Andru večer udělal přehlídku. Ale doteď je tam cedulka na tom triku. Mm. Říkám, kdybys to nenosil, může se to vrátit jako do 14 dnů. Jo, to je dobrý, no. Hele, doteď je tam cedulka, ani to jednou nemělo sobě. Takže já jsem říkala, že mu kupovat nic nebudu, teď jsem mu tady koupila tričko, ale nebudu mu nic kupovat. Im se neoplatí, jako no. Ne. Já zase jako v tomhle mám třeba Toma hodně v oku, že co mu koupím, tomu padne, ale on má jako normální rozměry, takže jako chápu, že u vás je to horší. Ale je pravda, že já kolikrát jdu sobě něco koupit a skončí to tak, že nakoupím prostě něco hezkýho jemu a sobě si ani nic nekoupím. Ale jak ty jsi třeba říkala, že ti třeba Pája řekne, jako, že tak si něco taky vem, prostě vemem to. Mně to nikdy chlap neřekl, ale je pravda, že kdyby mi to řekl, tak mě to stejně bude jako tak blbý asi, že mi jako řekne, tak si něco vyber, já ti to koupím, že bych si to vlastně ani jako asi nevzala, no. Že by mi to jako bylo blbý, jako že by mi měl kupovat jako oblečení, že bych asi stejně jako řekla, ne, to je dobrý. A strašně bych to chtěla, a řekla bych, ne, děkuju, to je dobrý. Úplně. A nepotřebuješ něco s tou slzou foku. Ne, nepotřebuju. Kabelku od Gucci, jo. Ale jako vnitřně by mě to asi třeba hrozně jako potěšilo, že by mi to nabídl. To jo, no. To by bylo hezký. I vidět, že už mám třetí víno, no. Takže se víc zítra jdete nakupovat, Tome, jo. Já jsem ještě nyní, jako. Ty ma poznáš, že já vypijem jako deci vína. Počkej, až vstaneš. A to už, ale, nebude, to už nikdo neuvidí, to je fajn, to už bude to. To už bude Ne, já se jako celkom krotím, protože já jsem jako taká to. Keď si vypijem, tak jsem taká jako moc komunikativná. No jsme na podcastu, to je žádané. No, ale jako nevím, či by to bylo úplně žádané. Já si myslím, že to necítím, ale jak jsem začala počítat, tak už... Tak to zjistila. Tak už to bylo špatné. A ještě třeba... 70 plus 30. Minule kluci vlastně řešili u toho nakupování, co se týče jako jídla, že vlastně obdivují na nás holkách to, že my jdeme jako nakoupit ty konkrétní jako věci a maximálně si koupit jako nějakou maličkost, dobrůdku prostě navíc, ale že oni jako jdou nakoupit a koupí všechny jako blbosti, dobrůdky, prostě nakoupí místo toho, aby nakoupili za 300, prostě že jdou jenom pro pečivo, pro máslo, nevím, pro cokoliv, tak prostě přijdou domů, mají ten nákup za dvojku a mají tam prostě 1000 jako dobro blbinek, prostě, který by ani jako nemuseli koupit, tak jenom jsem se chtěla zeptat, jestli to jako taky takhle vnímáte, že já to váš tak třeba já no, keď to jde jako do obchodu, jako, nevím, či to je vy tak máte, ale ano, keď jde do obchodu, tak my máme, dajme tomu rýža, to je jedno, prostě rýža. Máme doma asi 2 pytle prostě rýže, kilové, a on koupí ďalšie 3. A on povie, no tak do zásoby, keby náhodou. Ale akože to, nás čo... to máme, jo, tak úplne naopak. Prostě. Ale také tie trvanlivé... Také, že čo, ja neviem, napríklad čunka, keď kúpi viacej šunky, okej, zje sa to, ale proste on kúpi také tie trvanlivé potraviny strašne veľa a ja to nemám kam dávať, ja mám na to nervy. Takže potom tak to máme banky, na okne, jo, na parapete položené. Tam to môžeš nosiť. Prepáč. Tak to u nás je to úplne, ale úplne presne naopak. Když pošlu Toma, ať jde koupit, že se, já nevím, zapomnělo něco, ať jde třeba koupit rýži 1 kg, tak on půjde do toho obchodu a přinese rýži 1 kg. Ale jakmile mám já přinést rýži 1 kg, tak donesu nákup. Za 1500. Přesně, tak jo, je to nákup za 1500. Je tam úplně všechno a na tu rýži zapomenu kolikrát ještě. Jo. Jako, jo. Takže u nás je to přesně naopak. A ještě přesně naopak je to u nás i s tím zásobováním. Já jsem hrozný zásobovač prostě. Já jako... I když neplánuju, že budu vařit tento týden špagety, tak koupím špagety, co kdyby jsme potřebovali. A od každého druhu těstovin nějaký, že co kdyby jsme potřebovali. A protlak, že co kdyby jsme chtěli, jo. A pak prostě celá naše kuchyně, prostě tam, když otevřeš jakoukoliv skřínku, tak to úplně padá prostě. A všechno je tam předspaný, protože co když přijde návštěva, co když tohle, to jako, když dostaneme na něco chuť, aby jsme to jako doma měli, hroznou jako potřebu. Nebo nakupuju jako věci, že když přijde návštěva, abych měla pro ně čipsy, abych pro ně mě to. Máte jako taky tady tu zásobovací, jo, divnou. Já právě, že nekupujem kvůli tomu, že keby som náhodou dostala chuť.
Jak je to nekupím, tak na to jako nemám chuť, ale keď to vidím v tej skrinke, tak prostě mám na to chuť. No, já jsem taky skladník, jako hodně, no. Já si myslím, že to ženský máme jako tendenci dělat. A no. Já jsem třeba dřív nekoukala jako na ceny, vždycky jsme koupili prostě to, co potřebujeme, většinou nakoupím jako stejný jídlo, ať už jdu já nakoupit nebo Honza, jsem tam je třeba nějaká ta dobrutka, jak říkala Alenka, ale jako většinou fakt kupujeme jídlo, co potřebujeme, co máme rádi. Jo, a proč to říkám vlastně? Kvůli ceně. Dej ty víno. O ceně si začala mluvit. No ale že teď jsme začali jako koukat hodně na ceny, že jo, protože se to všechno mění, jako jde to nahoru a já už fakt jako koukám na to, co kupujeme a už tam třeba ani není ta dobrutka, že jo, jakože snažíš se trošku jako šetřit. To je pravda, no. Jako, a to jako, se jako mění co hodně, si budeme, jako, že nemáme tady nikdo jako plat 15 tisíc, jako že ještě jako si můžeme jako dovolit koupit vlastně, co chceme, jako jo. A že fakt jsou jako lidi, kteří prostě si nekoupí tu šunku, protože prostě jim na to nevyjde z výplaty, jako jo. Jo, tak tady bychom nás dílet zkušenosti, no. Přesně podporujeme jako samoživitelky a tyhle jako neziskovky, kde ty lidi opravdu tak bychom jako nemají. Tak bychom mohli klidně třeba dát nějaký odkaz nebo něco. Nemají. To mé můžeme dát třeba do nějakého, to není bio, že to, ježiš, teď mě Pavli zabije, že to nevím. Jak se to jmenuje? To popisek, myslíš? A v popisku videa necháme odkaz na nějakou. My nejsme úplně veřejnou nadací, jsme jako firemní, takže k nám úplně se dárci jako můžou teda nám přispět, ale neděláme to standardně, protože nás právě zřizuje Albert a přesto jako Albert dělá dobré věci a pomáháme jako dětem z dětských domovů a různým jako neziskovkám, primárně na vzdělávání, ale jako po covidu a teď s tou dobou hodně podporujeme právě jako potraviny a potravinové banky a těch lidí je hrozně moc, který jako fakt jako si hodně rozmýšlej, jestli jako koupěj fakt šunku a většinou ji nekoupěj. Že fakt jako jedí těstoviny, rohlík a tak, no. Takže, ale jo, tak já myslím, že jako teď ta doba nás ještě teprve čeká, kdy jako myslím, no. Budeme muset a možná sebí přestaneš zásobovat postupně. tak moc to doma. Já jsem taky říkala, tak si myslím, že má těch zásob dost. Teda. to takže já zásobuju těma levnýma věcma, víš, jako že neudělám zásobu jako kaviáru, víš. Ale my těžké by máme jako veľa města doma, tak asi zásobujeme, ale my nakolko máme malý bytík, tak prostě já to nemám kam dávat a mi to vadí, keď tam mám, potom z toho vzniká bordel a to samozřejmě jako nehrozí. Je pravda, že dokud jsem bydlela v Praze v malém bytě, tak to bylo v pohodě, ale teď, že žijeme v domě a ještě mám velkou půdu k dispozici, kde je chlad, tak to je v řiti, no. Ale jako já jsem hrozný zásobač nejenom jídla, ale jako, že já prostě mě líto vyhodit cokoliv. A já si hrozně jako ke všemu dělám citovou vazbu, k jakýmukoliv dárku, co jsem dostala, k jakýkoliv kravině, co jsem dostala. Takže všechno a teď máme úplně plnou půdu krámu. Co je, co se znějete? Pojď, pokračuj. Co jsem řekla? Já nevím, čemu se smějí. Kravině, keď jsem nějakou dostala. Já se tam jenom vidím, víš, trošku. Jako. No tak klidně naváž, že prostě... A zase to mi přijde, že my ženský máme, no. Že si děláme hrozně citový vazby k věcem fakt jako někdy fakt blbostem a pak jako máme hrozně moc krámu doma, který nechcem vyhodit, protože prostě nevím, jsme to před 10 rokama dostali prostě od nějakýho kluka prostě jako nějakou, třeba jednu dobu jsem si sušila všechny kytky, co jsem měla, jo. Prostě, jo, protože mi bylo líto to vyhodit. Jako nemám, já jsem jednou dostala od ještě jako přítele, že jo, co jsem měla, kolik jsem to asi 20. Tak jsem dostala takovouhle kytičku jako v květináči, že jo, a nechala jsem to u našich na baráku a z té kytky prostě vyrost brutální strom, že jo, že mama si to nechala, že ona jako rostla hezky, prostě má taková krásná zelená, teď ta kytka je prostě na chodbě, je opět obrostla tu chodbu, je prostě 3metrová kytka a teď jo, vždycky kolem ní jdu, nazdar, jako, dobrý, je tady, jo, jakože milujem črepníkové květy. Jak je dostanem jako kyticu, tak to jako moc neocením, ale jak je dostanem v črepníku, tak to... Co to je? To je... Črepník, ježišmar, jak to poje česky. Květináč? Květináč. No. A květináč vlastně to je slovenský. No. No. Ale já jsem se smála, protože on zastoupnul na váhu asi 14 dní zpátky, uvědomil si, jako, že má přes 130 a říkal si, že už to jako fakt není v pořádku. Ale línej si vařit, jo, jako já uvařím pro mě, pro malýho, pro něj, ale vařím i jako takový ty prostě fitness buchty a to, a on to nechce, jo, a chce prostě nějakou striktní stravu. Tak si objednal krabičky, takže já teď vařím jak debil pro mě a pro dítě jenom, a on si tam má ty svoje krabičky.
Jenomže to je všechno v plastu, že jo? Mm. A já říkám, co s tím, jako teď jsem viděla ty hromady, každý den takováhle hromada, že jo, plastových krabiček. Říkám, zlato, hele, já to začnu schovávat. A ten už říkal, cože? Říkám, hele, schovám to prostě, až si začneme zase spolu vařit, tak tam budeme dávat to naše jídlo. Okamžitě to vyhodí, říkám. Jo, jako já bych schovala nejradši i tohle, jakože jo. Jsem prostě skladník, no. Já jsem přesně ten typ, co kdyby se to hodilo? No, to nebo přesně v tom přece vidím, přece to jako, nevyhodíme, to je škoda. To mám pajos. My jdeme takhle jako po Lidlu třeba a tam mají ty věci do domácnosti nebo na to na tu jako zahradu a tady ty věci a on jako takhle kolem toho jde. Je to hezký, to bych si mohl koupit. Říkám, no a na co ti to bude? On to se bude jednou hodit. Říkám, a jako na co? A nebo takhle prostě s věcma jako s oblečením prostě. On má jako on má svoji skříň, to minule říkal, že jsem se mu nastěhovala do skříně do vlastně do pracovny, kde byl jako bývala jeho pokojíček. Jak všichni víme, co špatného se o nás řekla. Ale jako ne, mě to jako nenaštalo, já jsem se jako nad tím pousmála, ale jako jo, já tam mám prostě dva šuplíky takhle nad sebou, tak to mám prostě plný věcma, i to mám přeházený, protože to mám až nahoře, takže já tam jako nedošáhnu, takže mám jako kde jsem se jako dřív chtěla dát jakoby kalhoty na ven, tak legíny prostě teď to nosím jako s Arim, že jo. Mám tam prostě trička na doma a tady ty věci, tak to mám všechno přiházený, protože občas na to nedošáhnu, tak to hodím níž, pak to zase hodím vejš a takhle, to je jedno. A pod tím jsou prostě dva fochy, prostě plný, přervaný, jakoby prostě poličky, šuplíky. A jsou prostě takhle třeba veliký, že jo, takhle jako široký, vysoký. A to je prostě překypěný. Je slovo překypěný, existuje to? My tě chápem. To je jedno. Přeplněný prostě tričkama, že jo. Swag liftu prostě a teď GG boostru a teď jako, ale tam jsou věci, které jsou jako. Ale ty máš doma aspoň, že ale Pavli se zásobuje oblečením, ale Pavli se učí, Janko se zásobuje, ono kupí sekeru. Ale prostě máme motorovou pílu. Ale nie teď v bytě, teď už tak toho, aspoň v domě. Teď už aspoň, ne, my jsme v bytě. V bytě? No jasně, teď už od toho máme studio. Teď už máme studio, ho? Takže všechny věci, co byly u nás doma, tak jsou tady ve studiu, takže už jsem se toho zbavila, to je dobrý, jak jsme toho měli plný skříně prostě, jo, tady jako tady těch reflektorů světel a já jsem neměla kam dát jako si šaty, džíny a takhle, měla jsem ve skříních prostě stojany, kamery, krabice, my máme plnou skříni v ložnici, plnou krabic, kdyby náhodou bylo potřeba něco někam dát do té krabice zpátky, že jo? Takže máme plnou skříní krabic nahoře v ložnici doma. No ale já jsem chtěla říct jako u těch triček, že to má prostě přeplněný trička, má z toho nosí třeba jenom 15 triček, který střídá furt dokola, takže má druhý patro triček, který má jakoby naven, jakoby do, když někam takhle jede na natáčení a takhle pod tím patro plný, přervaný, tam má jako trička, že je bude nosit do fitka, že bude nosit do fitka a pak má třetí ještě foch nahoře a tam má věci, trička jako na doma a na práci, na doma. A jo, a kolik ty práce se doma jako, jak to jako myslíš na práci? No, když bude potřeba něco jako vymalovat a takhle. A tohle jako já, a tak to máš jedno tričko, jedný kratěsi a takhle a ty to má tady ve studiu, že jo, tohle. Ale to nepotřebuje, protože on to nenosí. Teď má dole, že těch 350 tisíc triček, ale prostě má to tam a prostě potřebuje to. On tako není schopný jako mi říct, který už třeba nebude nosit, že bych to mohla jako by někam dát, že jo, do toho kontejneru na to oblečení a takhle prostě, nebo nevím, dát to někomu menšímu třeba a takhle. Ne, prostě to tam jako je, teď já už to, když to vyperu, že mám náhodou teda všecko úplně jako vypraný, tak už to nemám kam zarovna, že to tam se nevejde. A tak úplně Alenka krásně potvrdila jako to, jak my obšerně mluvíme o jednotlivci. Já jsem chtěla říct, hele, prostě Pája má poličku, kde má milion věcí, kterých se nechce zbavit. Tak, já jsem tady řekla. Takže to třeba svoje poličky místo než jsem vám to potřeba vysvětlit, že a je ti líp, že jo? Je mi dobře. Pořádala se to do éteru, takže skříň vidíme. Pokračujte někdo. Ale já jsem ale v tomhle stejná, jakože schovávám trička, který vím, že už si nikdy nevezmu. A já nevím, je to třeba tričko, když jsme byli na raftech v roce 2004 a je takový to týmový oranžový tričko a já si říkám, co až jednou třeba budeme malovat barák, který si jednou postavíme, prostě si třeba vezmu, jako. Tak ho tam mám, no, ve skříni, no. A už jsem toho dělala k našim teda. Jinak, když jste si někdo mysleli, že už jste tu někdo víc opitý jako já, tak jsem se išla napít z mikrofonu.
Ale já už si musím fakt dávat pozor. Ale na to, možná jako nejvyšší čas jako... to pomalu ukončit. Ještě máme dvě témata teda. A myslím, že nebudou úplně no, jako... No mohli bychom se ale posunout. Myslím, že jsme to probrali. Točí. Já si myslím, že nakupování... Krizová situace. Krizové situace. Tam si, jako já si myslím, že krizové situace jsou z mýho úhlu pohledu taky docela jasný. Tam si zase myslím, že zase to je prostě ta hormonální záležitost, že prostě chlapi jsou od přírody stavěný na to, aby prostě byli to jako... To řešili prostě. Jo, jsou to ti tahouni, co by... Nebo ne, co by to měli řešit, to zas budu tady genderově nevyrovnaná, že jo? Ale co to většinou řeší a prostě jsou uspůsobení víc k tomu, aby byli schopni to řešit. Ale třeba na to máte jiný názor, takže povídejte. Co si myslíte, že krizový situace? Já si myslím, že je to hodně jako individuální. Já jsem třeba jako člověk... Jako, co tě naučí život, jo? Že když prostě pracuješ s krizovkama jako často, takže se s nima prostě naučíš jako vyrovnávat líp a líp, no. Že jako... Já nezvládám jako... krizové situace. Já taky ne. Prostě taky tě to jakoby nějak potom jako donutí, jo? Že si řekneš, tak jako nemůžu se tady bortit prostě pětkrát denně z toho, že se jako něco děje, ale musím to nějak jako konstruktivně řešit, jo. A já sama jako vím, že když budu v nervu šílet, tak jako neudělám nic, tak jsem paralyzovaná. A jako, tak to rozdechám a pak jako to jdu nějak řešit, no. Ale jako mám pocit, že ten chlap je v tom takovej, jak jsou jako emočně stálejší, no. Víš, tak jako oni nemají takový ten hype, kdy by se bortili nebo šíleli. Na druhou stranu oni nemají jako hype třeba úplně takového toho jako nadšení, jo. Jako, my jsme skočili s padákem, já jsem prostě dole se dělala úplně vyřízená, jako vlastně úplně šťastná, jak jsme jako skočili, jak to bylo wow. A Tomáš jako, říkám, tak co, jaký to bylo prostě? No, tak jsme skočili, no. A to je Tomáš, prostě já ho vidím. Jo, ale víš, jakože, jo, a to je přesně jako ve všech jako věcech. Prostě. Jako, ono je to do života strašně fajn, jo, ale občas jako postrádáš nějaký takovýhle hype, který ty prožíváš, nebo ho chceš i potom druhým. Jo. Tak myslím, že pro tohle zrovna je to jako fakt super, že ten chlap jako zachová klidnou hlavu. Jako v těch podstatných věcích myslím, že jako ty chlapy fakt v tomhle jsou jako lepší. No. Že jako jasněji vědí, co mají dělat. Víš, že my jsme takový jakoby, šílem tohle, teď jako co se děje, a ten chlap jako jde jasně řešit problém. No. Já si myslím, že každá jako žena se to může naučit, řešit dobře a s klidem krizový situace, ale je to víc o tom, že se to fakt musí trošku jako naučit, zatímco ten chlap to má víc daný jako sám o sobě a že když prostě se něco stane, takže automaticky ten chlap prostě temno a vidí to řešení a jde za ním, zatímco my ženský víc jako začneme panikařit a teď máme 20 různých možností a začneme jako, že a tahle, nebo tahle, nebo tahle, nebo tahle, zatímco ten chlap prostě mám pocit, že jako víc ví automaticky, co má dělat. A že možná někdo nemají takovou obavu, že se jako vlastně se třeba nepodaří, víš, nebo že už přemýšlíme, co kdyby a tohle se nepovede prostě. To je pravda, no. Mně přijde, že my ženský jako hrozně overthinkujeme, přemýšlíme víc, než bychom měli a tím pádem právě, že tím, že ty chlapi nemají jako moc tendenci přemýšlet nad těma možnostma, že což se všechno může posrat, tak prostě jdou a udělají to. A tím pádem tu situaci můžou třeba líp, rychlejš vyřešit. No. Jo, s tím souhlasím. No. Úplně přesně. Máme takovou větší fantazii v tomhle, jako právě ty možnosti, co se ještě může stát a to. Ty chlapi to tak nemají, no. A myslím, že i s těma dětma to tak třeba musíš mít, záleží. Ne? Že třeba vidíš mnohem víc hrozby třeba než... Ježišmarja, no, jako jsem hrozná. To je moja jako... fobia do budoucna, ale... že raz budeme mít dítě a že... Ale já jsem si nemyslela, že taková jsem, ale právě od té doby, co máme malýho, uchápne mu nudle a já už googluju, víš co, jako, a co to všechno může být, a ty tam vidíš prostě ty ta maminka CZ, máte nudle, rovná se rakovina. No, hrozný, hele. Právě od té doby, jako teďka je Honza, že dlouho jako takový nachcípnutý, nemocný, ale malej přitáhl něco ze školky, byl tam podruhý, chodí prostě jednou v týdnu na 4 hodiny a něco přitáhl domů, ale jako 8 dní totální horečky prostě v noci, jako ke 40 a přes den 37,5, 38, já jsem z toho byla vyřízená, že jo. Oni byli na těch závodech na Slovensku, takže já byla doma sama. Já jsem furt googlovala a říkám, tyhle, co to může být, jako 8 dní, jako to není možný přece. Nic nebylo, že jo, měl jenom trošku zvýšený CRPčko, něco přitáh, nějakou bakterii, jako, nebo spíš jako virový to bylo asi, ale já už jsem jako viděla zatím jako mnohem víc, no a nezvládala jsem to, potřebovala jsem toho Honzu jako k sobě, aby přijel, uklidnil mě a bylo to jako dobrý, no. Já mám právě malého brata, no už není malý, bohu malý. Ale my jsme právě byli jako na dovolenke a on se začal něčím dusit, ale už byl jako na mé fialový a to je moja strašná fobia, že keď raz bude mať dieťa, že prostě to
tak jeho automaticky, jako, nevím, jak se to robí, chytí se za nohy a trasí se dole hlavou, ne? No, ale já jakože, aby som to nezvládla, já jsem strašně. Ale já si myslím, že jakmile poje o tvoje dítě, takže ti to sepne samo. Že tam jako nemáš čas přemýšlet, že to, že jako, že zareaguješ hned, že mně se třeba jednou stalo, když jsme měli oslavu, už nevím, my jich třeba 16, vůbec nevím, a měli jsme tam mou, ne, sestřenici, už mi to nemyslí, jsem opila, tak to, a tak jsme jako všichni seděli u stolu a ona měla nějak 2 roky třeba a my jsme měli otevřený bazén, už byl konec září, takže zima, už se nepoužíval, víš, to byla tam půlka vody a tak ne. A najednou jsme prostě jenom slyšeli žbluňk a ona prostě byla ve vodě a topila se, že jo. A teď prostě, a tam byly hlavně jako dospělí chlapy a tohle, a já nevím jak, já najednou jsem přeskočila ten stůl a najednou během pár vteřin jsem byla v té vodě a už jsem jenom držela to děcko nad sebou a prostě vyndala jsem ho z té vody a vůbec jsem nevěděla, jak se to stalo, to tělo samo to udělalo, jakože to prostě zapl se nějaký obraný mateřský mechanismus, byť to nebylo moje dítě samozřejmě, ale nějak prostě to samo se zcvaklo a buch a že jako podle mě ty to nemusíš vědět, že někde v tobě to je. Je to tam, no, prostě. Jako snaží se předvídat, že jo, některé situace a to my u našich taky máme bazén, takže furt prostě musí být zavřený, nebo tam někdo musí být. Ale jako furt jsi ve střehu, furt předvídáš, no. A to musí být strašně unavující, ale. Napravě, jako, že keď jsem jako. Jako strážila brata, ještě když byl malinký, tak pro mě to bylo strašně unavující, stále na něho dávat pozor, a kde jde, kam jde, prostě čo robí. A tak to je vůbec jako, když to dítě hlídáš ty a není to tvoje, že jo, no. Tak možná jako i o to víš. Tady už víš, co to dítě jako dělá, když s ním vyrůstáš, když s ním žiješ, jako to je. A zároveň, jako, když se mu stane třeba něco malýho, když prostě se ukopne a spadne a jsi jako jeho máma, tak dobrý, jak se oklepá to a teď jako ty ho hlídáš, dítě ti spadne a už jako máš ten blbý pocit, že to vlastně není tvoje dítě, že se jeho měl jako líp hlídat a tohle. Tak to je, myslím, jako teď nevíš, jsem včera hlídala svýho synovce a odjížděla jsem večer úplně vypnutá. Řekla jsem si, hej, já obejmu všechny ty mám. Já jsem raz sama utopila to jako náročný. A tak si pak jako, taky se zvykneš nějak na ten jako rytmus. Mám kolegyni, která má jako 4 děti a ještě jako pracuje do toho. Jsi byl jako na dovolenky. A já jsem narazila na Instagramu jako na nějakou maminu, má 4 jako mimina. Taky to na mě vyjelo. No, chodí po městě, má kočárek pro 4 děti. Nechápu, jak to dělá. To je prostě masakr prostě. Tak nemáš asi na výběr, no. Prostě musíš. Ženská, prostě musíš. To obdivuju, no. Ale my ženský i další téma plánování. Ano, můžeme opět plynule přejít. Kdo si myslíte, že je holky lepší v plánování? Tam si myslím, že se nám možná budou rozcházet názory, protože jako fakt znám spoustu žen, co jsou výborný v plánování a spoustu jako mužů. Takže tam si myslím, že to není úplně jednoznačný, že mi přijde, že jako tady je to fakt hrozně individuální. To bych řekla, že jako i povaha, jako nějaká pracovní náplň. Já si myslím, že plánování vůbec není o tom, že na muž, že tam je to fakt o povaze, o tom, jakou děláš práci, jsi čas zvyklej prostě. Hodně mi přijde, že třeba lidi, co dělají na sebe, tak jsou prostě víc jako mají tu tendenci jako líp plánovat, protože neustále musí plánovat svůj čas, organizovat si tu pracovní dobu a tak, zatímco když třeba, jak kdyby máš jasně stanovenou dobu, jasně stanovený, co budeš dělat, tak třeba jako... A to je asi jako pozice, no, protože já jsem si zaměstnanec, ale jako s totálně jako minutovým timingem. Prostě tak jako můj den je jako od 8 do 18. A plánuješ 18. si to sama, nebo to máš jak naplánovaný? Jak se to jako částečně, jo, ale částečně se přizpůsobuje ještě k vychodu té firmy, té organizace, jo. Ale já mám jako dny fakt jako extrémně jako naplánovaný, no. A jako se snažíš jako efektivně jako využívat svůj čas. A vůbec jako dneska, kdy máme možnosti a víš, jako víme, co bychom vlastně chtěli, co všechno můžeme, tak se jako snažíš to všechno nějak jako poskládat. Jo, být doma, být s partnerem, s dětma, ale zároveň se věnovat sobě, práci. Ale jako já mám fakt jako plně na minutu, no. Jako můj den se řídí. Máči, chceš víno ještě? Je fakt, že já třeba si taky hodně... Sobě navážeš, prosím. Ano, ano. Je fakt, že já třeba taky jako hrozně moc plánuju a to je průser, proč se občas jako nemůžeme zhodnout s Pavlicem, protože já prostě tím, že teďka už teda ne, ale tím, že jsem doteďka vlastně studovala vysokou, teď mám práci svou, mám práci v GG Boosteru, do toho natáčíme podcasty, do toho nějak zvládat jakože pracovat se psem, domácnost, přítel, všechno to tak nějak to. A já jsem prostě typ člověka, co má na týden prostě jasně daný harmonogram, který si organizuju od kolika do kolika tak. A vždycky řeknu, Pavlice, ale v kolik začínáme ve čtvrtek, v kolik končíme? Někdy
ty prostě nějak dojeď. Kam Pavlis, ne, v kolik budem končit prostě. No zhruba v 9. Říkám v 9 nebo zhruba v 9. Budem končit v 9. Dobře. Tak já už mám 12. Tak já už mám prostě na 7 ráno třeba něco nachystaného, že? A teď prostě Pavlis. V 9 se optám, Pavlis, já za 5 minut jedu. No to ne, prostě dneska jsme tady do půlnoci. Říkáme, Pavlis, já tady nemůžu být do půlnoci, protože to mám ještě 3 hodiny na Moravu a ráno vstávám a tohle. A teď on je na mě naštvaný, že nemůžu zůstat díl prostě. A vždycky jako, že je hrozně mi přijde, že pak jako vznikají konflikty mezi těma lidma, co jsou extrémně organizovaní a mezi těma, co právě, že jsou víc takový jako free, tak pak to je hodně jako komplikovaný. Myslím, že jako s dětma třeba se nedá úplně moc plánovat. Já jsem si říkala, když jsem včera hlídala toho malého synovce, tak jako máš nějaký harmonogram, ale to dítě prostě jako sorry, tak se chce zdržet víc jako u zvířátka, který jsme někde jako potkali. Jako neplánuješ na minutu. No, že jako nemůžeš nejde. Úplně prostě, tak to je s těma dětma asi jako dost těžší. I když tam asi taky záleží, jak jsi říkala, že není tvoje a je tvoje, takže prostě jako cizímu dítěti taky prostě ho nečapneš za ruku a neřekneš dem prostě, víš to jako, jo, aby nežaloval mamce, že jsi byla zlá. A že když je to tvoje dítě a prostě musí žít, no tak ho prostě čapneš a jdeš, že jo, no. Ale určitě, jak říkáš ty, že to samozřejmě těžší. No. Ale u těch dětí to je... Já mám problém, když mi jako do toho plánu, nebo ne, mám problém, jako přizpůsobíš se, ale jako když se tam něco zdrží, ves jako doprava na D1, tak už je to pro mě fakt jako problém, no. Tím, že jako suneš ty věci před sebou, zároveň víš, že někdy musíš udělat, tak je to takový jako pres, bych řekla v tomhle trošku. No a vůbec v té jako covidové době, kdy jsme se zase spoustu věcí naučili řešit online, jako třeba nějaký schůzky, tak o to víc jsme přišli do takového módu, že je vlastně jako zcela OK to dělat až do pozdních hodin a doma a to už jako možná zacházím trošku k té své práci, ale že vlastně tak nějak jako všichni počítají, že prostě jako jedeš full a že jako se to vždycky nějak vyřeší, zařídí, ale zároveň mně přijde, že ta doba je jako o to víc nabitější, jo, že možná je to i těma možnostma, ale dřív lidi žili v modelu jako od 8 do 3, přišli jsme domů a byli jsme s rodinou, jo. A dneska tak jako úplně nefunguje. Takže v tomhle je to takový jako dobrý plánovat, zároveň nemůžeš úplně moc plánovat, protože se musíš přizpůsobit pořád nějakým jako novotám, který se každý den dějou, že jo. Jako kdy vám vyjde plán, který jste si ráno dali. Jako. Mě to plánování robí právě strašně dobré jako na psychiku, že? Mě taky. A hlavně, já keď si, dobré, jednak si plánujem jako prácu, že to mi robí jako těž dobré, ale já jsem taký typ, že proste, keď si naplánujeme, dáme tomu dovolenku alebo nejakú chatu, niečo, proste ja viem, že aj keď to bude, neviem, za 3, za 4 mesiace, tak už je to niečo, na čo sa teším a to ma ako keby tak akože pozbudzuje do toho dňa. Proste, no, tak teraz ideme ešte do práce jedno s druhým, ale teším sa na to, čo bude potom. Už za to mám akože aj ráda to plánovanie. No. Ja třeba taky ráda plánuju. Ale jako s Pajosem je to jako náročný, protože to nějak jako časově, ale on jako za to nemůže, nebo tak jako by, jo, protože on jako hodně časově vytížený, teď prostě do toho mu jako strašně moc lidí volá ráno, prostě potřebuju to hrozně rudně vyřešit, teď prostě třeba Péťa Bender zavolá, ale to je. Pajos zvedne telefon a tam je minutu ticho. Pavlis? No Péťa, co potřebuješ? Já bych, víš, jako, a teď, než on se rozpovídá, tak to běhne 10 minut. A to strašně jako ti uplyne takovýho času, co on by mohl mezi tím jako udělat, jo. A nic, Péťo, proti tobě nemáme, to je jenom sranda, je to jenom příklad. Já mám Péťo hrozně ráda. Ale to jenom jsem chtěla říct, proč o tom mluvím. Teď mi to vypadlo. Že nemůžeš plánovat pamět. Jo, no, že s ním je jakoby těžký to naplánovat, že já to ráda jako naplánuju od A po Z. Já že jsem měla prostě skleničku míň a to hlídám. Že třeba v 10 dobrý, zbalíme se, vyjedeme, někam dojedem prostě, dobrý, bum, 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 stihneme tohle. Ale prostě najednou třeba v 9:30 mu někdo zavolá a on musí k počítači a teď řeší prostě e-maily, bum, tohleto, tamhleto, teď musí zavolat tam a najednou je 11. A už se mi zbortil ten můj jako plán. A já jsem najednou úplně v koncích a nevím, co mám dělat dřív. Teď najednou mi naskočí jako hrozný stres. A jako úplně prostě najednou jako, a teď mi to nestihneme. A teď, co budu dělat? A teď ten pes do toho. A teď, ježišmarja, jsem nestihla zabalit tohle třeba. A teď jako najednou prostě přemýšlíš, co jsem třeba ještě nestihla zabalit nebo tak prostě. A najednou, jako, najednou se mi to zbordí jako svět. Přitom je to jako blbost, totální blbost prostě.
ale prostě takhle to mám, jako když si něco naplánuju a najednou ty nahodilý situace ti to úplně změní ten plán, ale, tak je to ale prostě to není úplně nahodilý, jako tohle je to standard. Ale mi to jako, jo, je to jako relativně pokaždý, ale jsem se na to prostě furt nezvykla, jako, že to tak jako je. Nedělá ti to dobře. No, nedělá mi to dobře prostě, no. Nebo když on sám jako někam jede a prostě řekne, hele, prostě v 10 jedu a je 11 a on prostě sedí u toho počítač a řeší ten e-mail a teď vím, že prostě si domluvil, že bude na 12 jsou v Plzni a 11 a on sedí jako ještě doma a prostě tam datluje něco a říkám, že nervózní za něj. Jo, a ne, já potřebuju mu zbalit těch 10 věcí, které on jako v ten den prostě potřebuje a já jsem zapomněla třeba na jednu věc a on pak jako mi volá z té Plzně, Lásko, kde mám prostě kapky na moči třeba a já nevím. A teď je vidím na tý pračce tam připravený. Já nevím, to jsi se asi někam hodil do tam do batohu, to nevím. A už jsme zase u té lži, jo, jako, že prostě dělám, že nevím, kde to je. A já vždycky, ale to řekne, že neví. To, že oni nás vždycky tak strašně sprdnou za to, že ty radši budeš jako to, budeš zatlkat, jako počúvať zase hodinu, že si tak, budeš ale já taky, ale protože když řekneš pravdu, tak tě tak sjede, že jo, prostě, že radši zalžeš prostě, no. Takže takhle, jako když mi to něco jako přeruší, ten můj plán, který jsem si jako takhle nalajnovala, tak mám jako stres. Tak to musím říct, že jsem jako na tom byla stejně, že já strašně ráda jako plánuju a teď s tím dítětem to tolik nejde, že jo. A teď já, když pracuju, tak já pracuji jenom, když malej spí a to je většinou po obědě, protože jsem jako fresh relativně, že jo. Uspím ho a můžu pracovat. A když usne večer, tak už jsem unavená, nechce se mi. No a teď si vím, že on teďka má jako období, kdy si řekl, jako, že třeba nebude spát, že jo, přes ten den a já tam prostě vím, že musím dělat třídelníčky, že jo, za ten týden a říkám, jako, kdy to budu dělat, teď tam mám nějaký balíčky ještě na objednávku, na balanc a už jsem z toho pak jako ve stresu, že jsem si to nějak naplánovala a nejsem schopná to jako by zvládnout, tak tohle jako, to mě taky jako dokáže rozhodit, no. Ale vím, že třeba dokážu naplánovat líp věci jako nějakou cestu někam. Potřebujeme zařídit, já nevím, něco ve městě, vyzvednout tady do banky, tady prostě do Olympie, něco koupit a to. Vyzvednout něco u našich prostě na vesnici. Tak já to naplánuju, aby to bylo při jedné cestě. A Honza by to naplánoval třeba do 2 dnů, každá cesta jako někam, víš, jako aby to nebylo moc složitý na přemýšlení. Tak jako to on nedává. Já to udělám tak, aby to bylo praktický, že jo? A to on jako nezvládne. Takovýhle plánování. On není schopný napsat něco do kalendáře. Já jsem koupila na lednici kalendář, aby to tam zapisoval, protože jsme měli takový ten sdílený v telefonu, to nebyl schopný. No tak máme, že na lednici, já tam napíšu všechny akce a to. A on říká, hele, Zlato, jedu natáčet. Já říkám, jo, ale máme tady třeba, já nevím, divadlo. Aha, to máte čas. To nemáme to. Nebo máme nějakou oslavu nebo něco. No já nemůžu, jedu natáčet. Říkám, jo, ale to tady napsaný už prostě měsíc. Jo. On není schopný to tam napsat, když už to ten měsíc jakoby ví. Jo. No tak v tomhle je hrozný. No. To docela jako chápu, my to máme jako podobně a nejvíc mě naštve, že nebo ne, že naštve, ale já jsem jako třeba taková, že já už den dopředu, když jdu spát, tak večer už přemýšlím nad tím, co zhruba ten druhý den bude. Ano. A když ráno vstanu, tak si to zhruba časově jako rozdělím. A teď mně přijde, že ti chlapi vstávají tím stylem, že jako vstanou a nějak to prostě bude. Jo, no. A nějak to bude. To a Jano až půjdu mít. Jano je zase tě strašně. Já vím, on je na tohle. On strašně plánuje, no. On má prostě doma, má doma takovou tabulu. Prostě oni to asi nevidia, ale prostě klasickou. Flipchart. Ano. A teraz prišlo nám niečo, ťahali cez okno, však my bývame na prízemí, niečo ťahali cez okno. Pozerám, prídem do tej pracovne. Babi, to bola normálne školská tabula proste. On jak si vždy všetko ako zapisuje, tie plány jedno s druhým, normálne si kúpil proste školskú tabulu domov. Neviem, kam ju dá. Neviem, kam ju dá. Ale, no, takže tak. Extrém. Jako Janko už je asi zase jako jiný styl extrému, na druhou stranu u Janka jsme na to zvyklí, takže nás to asi nepřekvapuje. Já jsem se na toho zvykala, ale. Ale obecně si myslím, že možná víc jde plánování ženám.
A hlavně si myslím, že my si to užíváme prostě, no, že nás to fakt jako baví. Ale zase je ale pravda. Ale na druhé straně, že ty chlapi to aj dodrží a my si to jako plánujeme, ale a pak len plánujeme. Rozhodli, že... A hlavně musíme jako sklopit mnohem víc věcí. Že? Jo, tak, my jsme na to hlavně asi musíš zvyklí. Musíš jako plánovat, ale ještě to všechno zabalit a připravit to všechno, že jo, nebo že navařit třeba něco jako na tu cestu, že jo, a ten chlap jenom vstane, vyčistí si zuby, dá si sprchu a jde, že jo. To je pravda, no. A jako na nás je ten zbytek prostě, nebo jako a... A já si hlavně oni myslím... si to kolikrát jako neuvědomujou vůbec. Jo, co no, se může stát. Máme jako takový jako by v podstatě ten vnitřní stres, jako že vlastně musíš stát teda, že třeba stanete ve stejnou dobu, ale ty za tu hodinu musíš stihnout všechny ty věci a on jenom si dojde na ten záchod, vyčistí si zuby a je prostě pojde, je večulou, no dobrý, pojde. My to tak nemáme právě. A co řešíš, prostě, proč já na tebe tady čekám, co děláš prostě, jo, pojde, nic nedělám, já tady nic nedělám. Vyvenčit, uvařit, pohrát si s malým, tohle no. To je u nás úplně typicky. Vyčistit zuby a to no. Máš takovou tu zodpovědnost za to všechno jakoby udělat, připravit to a tak no. Že po něm, jo, já po něm jako nechci nic. Já po něm jako, jo, většinou mu říkám, prosím tě, zítra jedeš, a mohl bys si jako zabalit ty věci. Jo, to udělám ráno. No, že já vím, jak vypadá to jeho ráno. Hráblo. Tak, tak já mu ty věci jako připravím, aspoň takhle na tu hromádku, jako co by eventuálně si mohl vzít. A ona pak ráno za těch 5 minut 11, než má vyjíždět v těch 11, tak jako jde teda k té tašce, že si tam teda zabalí ty věci. Ona, tohle tričko nemám náladu, přinesu, já si vezmu nějaký jiný a tohle. Jo. My máme super my to máme super v tom, že my si vždycky každý chystáme tie svoje veci, že ja mu proste nezasahujem. Dobre to, že mu zbalím kefku na zuby a proste zubnú pastu, to nerátam, ale každý si vždycky zabalíme to svoje. On vie, čo potrebuje na natáčanie alebo niečo. Ja si pobalím svoje veci a nikdy si do toho ako nejako nezasahujem. Ja bych to ale nechala na ňom. Ale když vím, jak to jakoby má. Je najlepší to nechat na ňom, pretože ty si potom sprdnutá. Já vím, to je jako jo, jako je to pravda, máš pravdu. Taky dělou si mě zabalí, tak si na to může stát. A tak by to máš trošku jiné, jakože ty jako Paulusovi pomáháš aj v té práci. Ale prostě to, to máš to zase baví. Náročný, to máš takový nadšenej. On dneska s náma tady jedinej chlap, tak to musí dávat. Úplně nemluvíme trošku s tím. To mi to musí být dneska preč že už se blížíme do zdárného konce. Peť ožratých žien, to musí být úplně úžasné. Náhodou to Maj říkal, že to je v pohodě. Jo, ale to říkal před hodinu a půl, ne? Ale věc se na něho pozí, prosím pěkně, pozri se na něho. On nám vstřebává ty informace, co tu jako říkáme. Jsme mohli nechat z toho. Takhle oni to mají. Jsi jenom říkal, že jsem doma, že jsem doma. Ale já bych ještě jenom navázala na tebe, Alenko, že to mi přijde jako taková chlapská specialita, že oni, když mají v 9 vyjíždět, tak vstanou 8.50 prostě, aby jen těch 10 minut si jenom vykloktají rychle tou listerinkou, ani si ty zuby nevyčistějí. Myslím, že si myslej, že to stihnou za 10 minut. Oni si to fakt myslej. Oni si to fakt myslej a vždycky vyjedou 9.15 prostě, ale stejně příště stanou 8.50, protože si zase myslí, že to zase 10 minut. To je jenom iný zas. Jano, ozaj akože si dáva pozor. On nenávidí, keď niekam meška, proste on musí byť všade proste na čas, alebo ešte skôr. V tomto mi ako zase... Ja som tá, čo to brzdí vždycky, že proste ja som tá, čo stane vždycky neskôr, lebo sa mi nechce a potom ešte zajazdí proste v aute sa tam machlím. Takže to ja taký teda dělám niekdy, to je pravda. Ale Jano vždycky akože presne ako nachystaný a... A máte to taky tak, že když ako ráno vstanete, tak ako vlastne jediná povinnosť toho chlapa je jít, vypít to kafe, který mu uvaříte, jít se s prominutím jako vysrat a v oblítce a tím to hasne. A já třeba vstanu, udělám to kafe, udělám tu snídaní, nakrmím psi, vyvenčím ty psi, ještě stáhnu tu linku prostě, nachystám ty věci, co musíme udělat, předpřipravím, vytáhnu maso, co budu dělat na oběd, prostě 150 tisíc věcí a oba to stínem za stejný časový úsek. To je čo robíme, mi přijde. Vieš, akože my máme potřebu to spravit, ale není to úplně důležité, vieš, že... No nevím, a když nedám nažrat psům, tak mi asi jako úplně... No tak jasné, ale tak například my doma, my nemáme psov, akože jasně. My se kvázi nemusíme o nič starat, hej, nemáme děti, nemáme psy, nemáme zvěrata. Takže my právě akože jasné, my keď někam ideme, tak tiež ako zotrem linku a ešte upracem rýchlo, ale proste to je to, že ja to chcem spraviť, ale nemusím to spraviť, vieš čo. Nerátam, keď vy máte ako malého, že musíš mu dať jesť. Alebo chceš mu dať jesť. Nemusím, ale chcem.
Jako povinnosti už jsou jiný, no, toho dítěte a u těch psů, jako tam prostě musíš, no. Ať chceš nebo nechceš, tak prostě jdeš. Ale nás no. To jako třeba baví venče toho psa. My máme jako, jako rituál, kde se jako aspoň v tom dnu jako setkáme, jakože jdeme ráno spolu proběhnout, proběhnout spolu a vyvenčíme toho psa a pak jako tohle, když jsme doma, tak jako večer, jo, takže to mě jako přijde, že to je jako docela jako fajn. Mít nějaký jako společnou jako věc, kterou jako vlastně za mě by jako to děláš, taky bylo fajn, kdyby Honza nevstával o 3 hodiny díl, jak já. No přesně, no. Přesně mi přijde, ale že já vstanu, všechno udělám a Tomáš vstává ve chvíli, kdy je vlastně všechno hotový už. A sluníčkový den. Je, kdy stávají vaše chlapy? To strašně záleží. Jako záleží, co je ten den na programu, záleží, jestli jako někam musím vstávat a v kolik jdeme, jestli jdeme spát o půlnoci jako, nebo tady, ve 4 že ráno. Ale jakože nemáte na práci, že to nějako nespěchá. 10. Fakt. A i ve 12 někdy vstává Tomáš. Je to v pracovní den. Tak Jano je už asi starý, ale nevím, kolik vstává. Tím to není, to mi starší. O 5. o 6. No. Co dělá takovou drobu? Nevím. Ne, tak jako u Pájo se záleží, že jo, když se vrátí prostě ve 3 ráno z Plzně, tak asi jako nebude v 8 ráno vstávat, jasně, že jo. Ale on to robí nechávám tak, že on sice stane, já nevím, o 5. o 6. ale on je hodinu hore, spraví si vločky s mliekom, abo teda nějaké cereálie s mliekom, lebo on se většinou se zobudí na to, že je hladný. Tak spraví si on vločky s mliekom, něco si popozrá na internete a jde si znovu lahnout a potom spí, já nevím, do 7. do 8. Jakože jde si na hodinu zazláhnout a potom zase stane. On to má také zvláštne, no. To je pak rozbitý, ne? Má, ale on jako za to nemůže. On prostě, když se mu nedá spať, tak on nevě leža v té posteli. Že prej to, že mu to tak vyhovuje, že jako se nažere a může dál spát a že bez toho nedokáže díl spát. No. A no, to se jde v tom, že prostě já stávám tak, já nevím, o 8. A on stane o 5, potom si je znovu lahnúť. A on má za každým, keď on ide z izby a do izby, tak on má, že stále zobudí. Takže ja kvázi som stále hore s ním, vieš čo, že? Je fakt, že mě třeba trošku jako mrzí občas, že nevstáváme spolu. A nebo že třeba nejdem spát spolu, že jako mám ráda, když prostě máme ten rituál, že jdem spolu spát, nebo spolu vstáváme, že je to taky jako hezký. A že kolikrát prostě jako to tak není a pokud říkám, to je škoda. Takový jako, že je mi líp, jako když stáváme třeba spolu, že mi přijde, že takový ten den pak jako hezčí, když je pravda, že teda Tomáš je hodinu po probuzení napotla mě, jako jo. Ale to už prostě vím, že to tak prostě je, že 60 minut po probuzení se na Tomáše nemluví, takže prostě to tak respektuju, ale jakmile uběhne hodina, tak já už říkám a konec, a končíš být protivnej, už ne, jako prostě. Já jsem to tak mala kedysi, na mě jsi nemohla ráno prehovoriť. A to většinou moja mamina, ještě keď jsem bývala na Slovensku jako s rodičmi. Tak ráno som ako stávala ešte do školy, áno, do školy. Tak proste ona vždycky ráno a mama mi najtiež strašne ako zaťažená na to uklízenie, tak ona vždycky mi to musela povedať o 6 ráno, keď som išla do školy a rozbila mi tým úplne celý deň. Takže ja tiež som vtedy mala, že musím proste mať ráno ticho, nič neriešiť a sa nejako proste zobudiť. To mi príde, že chlapi nesnáši, když sa probudí a ty první, co, že na neho navalíš nejakú povinnosť, no, jasne, no. To ti vpálí do ksichtu hned. To som sa už ako to naučila, že proste, lásko, musíš stávať, víš, jedeš ako príč a sa bolí hlava z toho, co jsi říkala. Jo, jakože prostě on potřebuje ten svůj jako ranní rituál, jakoby, a až prostě po té hodině, jak říkáš ty, tak člověk tak jako funguje. A my se pěkně zobudzáme prostě s Janom, on sice stane, já nevím, o 7, hej, že já ještě spím, ale on vždycky potom přijde. On už nějako prostě vždycky vytuší, kdy já stávám. Já nevím proč, ale já se vždycky zobudím v tu jistou hodinu, ale že přesně, že keď stanem 8:00, tak tam druhý deň stanem 8:00. Vieš, že proste vždycky to mám. A on vždycky za mnou príde, lahne si ku mne, tak sa mojkáme. Mojkáme. A tak sme od plánování sa dostali. Úplne iná. K mazlení. K mojkaní. Tím pádem si myslím, že už sme ty topiky tak nejak jako asi probrali. Chtěli byste ještě ale někdo? Ale málo jsme jich jako zhejtovali. To je pravda, my jsme vlastně přiznali, že jsme špatní. ve spoustě těch bodů jsme jako potvrdili to, že prostě jako fakt to třeba nedává. Já myslím, nedává, že ne, že jsme špatní, ale že prostě to tak jako je. Jsme to osvětlili, jak to vidíme my. Tak oni mně přijde totiž, že taky ty témata jsou tak jako vybraný prostě trošičku zaujatě, jako. No. Aha, Tomáš se směje, takže na to bude. Ty jsi psal scénář. Ne, ale já bych jako,
jak třeba hodně lidí říká jako rovnoprávnost žen, mužů, všichni všechno ne, umí stejně. Mně prostě přijde, že je fakt spoustu věcí, který vždycky chlap bude dělat líp a který žena bude dělat líp a že prostě je nějaký důvod, proč jako ve většině případech se prostě žena s mužem doplňuje, protože prostě my máme ty kvality jinde než oni, no. A že prostě chlapi jsou spíš takový ti tahouni na určitý věci. My zazdáváme do toho vztahu tu třeba něžnost těm dětem, to pochopení těm dětem třeba a tak dále. Že prostě je to takový, že to není tak, že třeba chlapi jsou obecně jako lepší nebo ženy jsou obecně lepší. Prostě každý jsme lepší v něčem jiném. A proto máme být jako spolu, že jedno bez druhého prostě nefunguje. No. A určitě si myslím, že je pravda takový, to, jak se říká, že ženská zvládne jakoby přemýšlet nad více věcma nebo dělat víc věcí najednou. A ten chlap prostě zvládne jenom tu jednu věc, jakože a víc nevnímá. Jo, to jako si myslím, že je pravda, no. To tady ale bylo docela dobře vidět. Já od malička jsem jako vyrastala mezi borcami. Já jsem fakt jako, že já jsem mala, keď jsem byla malá, tak jsem mala kamarádou chlapcov. Doteraz mám kamarádou chlapcov, že já jako s malou kterou ženou si jako keby viem sadnúť, porozprávať sa s ňou. A mňa strašne práve ako vytáča to, že tie ženy stále len rozprávajú no proste o tých svojich borcoch a nakladajú na nich a mňa to strašne unavuje. Proste ja mám tiež nejaké problémy doma, ale akože nezaťažujem tým kvázi ako niekoho iného. A ja som si nejako proste zvykla medzi tými chlapcami byť a mne to tak akože aj vyhovuje asi. Že ja som není vôbec taký ten feministický typ, že teraz ako sláva ženám, že proste fakt ako veľakrát si zastanem chlapov. A jako vůbec jako ty stereotypy, že ženy dělají prvoplánově tohle, nebo že taky si myslím, jako, že není úplně jako jak to tak brát, že prostě fakt každý jsme úplně individuální a záleží to jako na každém, jak, kdo je zvyklý, nebo přesně, že ty ho toleruješ, tak on dělá tohle, já dělám tohle, je to zcela jako OK, ty to umíš líp, já to umím líp tohle. Tak to si myslím, že jako ten dobrý přístup, no. Ale jako souhlasím, já myslím, že s tím jako, že chlapy obecně se jako umějí nějak jako líp občas jako domluvit jednoduše, že jdou prostě jako přímočeře, víš, že my chodíme kolem hrdý kaše, přemýšlíme, co kdo, prostě ještě, co ty na to řeknou, co tamhle ty udělají. Ježiš, ty vztahy do toho, a že všechny myšlenkový pochody, jak si ty do toho. Jo, určitě. A ještě jako hezky doplním, to si řekla sebí hezky, ten závěr. Tak je to tak? Nebo mám jako ten pocit z toho většinou. Jo, určitě. A ty jsi něco chtěla říct, už nevím co. Jo, a to jsem teď řekla, to jsem chtěla říct, že... Ti kreditky. Ne, že všimli jste, nebo já mám to porovnání, protože tady vždycky jsem s chlapama a já snad nevím o tom, že by se jedinkrát stalo, že by borci řekli, a co jsem tím chtěl vlastně říct? A tady během tohle podcastu desetkrát tady zaznělo, že jsme se hrozně jako rozvášnili a najednou. Jede víc těch myšlenek. A co jsem vlastně tím chtěla říct? Tak jsme se kolikrát dostali úplně k jiným. Přesně. Že a tady vidíš to, jak ten ženský mozek pracuje jinak, jak prostě. Plánování a jsme u probouzení. A jsme u probouzení prostě, jo, přesně, že prostě někdo se tě na něco zeptá a ty u toho v hlavě řešíš 10 jiných věcí, až vlastně skončí, že vlastně, a co, na co se ptal? Prostě, cože je za téma vlastně? Tady je to přesně vidět. No já bych to asi teda pomalu ukončila. Myslím si, že jsme to probrali široce. Nevím, jak náš podcast ocení muži, protože, nevím, ale myslím si, že ženský s náma jako budou soucítit. Oni právě jako čekali, že tu nějako jako zhejtujeme těch našich chlapů. To je ale pravda. No ono to bylo tak, že prostě Janko v minulém podcastě, keď mali ten, tak on se trošku jako nechal uniesť s nějakými věcami, které by mali zostať asi v našem soukromí. A já jsem byla úplně jako nasrata doma, hovorím, že ja mu to vrátim na budúce, ale potom on tak, že zlato, mne to je strašne ľúto, proste, že ja viem, že som to prehnal, že proste, že on sa mi strašne ospravedlňuje. A on, že dobre, no tak. A tak ja som tam měla zakázaný, ako si to poslechnúť, abych sa ako nemohla pripraviť. Ja by som nemohla nasrať. Ja som to neposlouchala celé, ja som si vlastne vypočula len to, čo som ako chcela si vypočuť. A ja si to my umíme. Až pádem domov, neboj sa zlato. Takže Takže bych to asi teda pomaličku tak jako končila. Doufám, že máme i nějaký ženský posluchačky, protože jako teď budou muset pokud být. Doufám, že se nějaký najdou. Tomáš se tvářil takhle.
Jako, nejsem si jistá, jestli to někoho jako bude bavit. Nejsem si jistá, jestli to chlapy bude bavit. Což je docela jako blbý, pač jako většina našich posluchačů jsou muži, ale prosím, mějte pochopení. Je to holčičí podcast, pokud nebudete pro to mít pochopení, ještě tak... to hlasování o podcast roku bylo už přesně už ukončený. No, každopádně děkujeme za všechny hlasy. Děkujeme. Takže tady ta epizoda byla taková výjimečná, nebudu říkat jiná, byla výjimečná. Vizuálna. Vizuálna. Dneska to bylo spíš o tom, aby to vypadalo pěkně. Dneska ano. Žádná moudra úplně nevypadla, ale asi ale to od jo, nás nikdo neočekával. Já bych řekla, že vypadla. Podle mě jsme měli zase také bobky. Jako. No. Já si právě naopak myslím, že by si to ty chlapi měli poslechnout, protože to aspoň uvidí ty myšlenky z té druhé strany. Třeba jim to dojde. No tak to třeba ne. Třeba spíš ne. Úplně vidím, jak jenom přeblíknou. Takže chlapí, teda skočte za svojimi ženami, pěkně jim dajte pusu na čelo a vážte si svoje ženy, protože pre vás robíme strašně veľa. Tým nehovorím, že vy pre nás nie, ale jsme tu tiež. Tak objímejte na to, kdo vám pere. Objímejte je každý den, protože jim to udělá moc radost. Já to mám strašně ráda. Já taky. Je to jako nejvíc miluju, když třeba vařím a přijde a ze zadu tě přijde obejmout. Tak. To je nejlepší prostě. A něco ti řekne do úška. Mám tě rád. Já robím jenom. To by se v nejvyšší čase ukončit. Takže holky, já vám moc děkuju, že jste tady dneska byli. Děkujeme. Myslím, že vám děkuju i za Pavlise. Pěkně jsme za ožrali, děkujeme. Tak, ožrali jsme za to víno. Se dobrý. Připomínám vám, pokud máte rádi náš fantastický Instagram. Už to ukončil, ne, já tady mám napsaný, co musím na konci říct. Já to musím ze sebe nějak vyprodukovat s tím vínem. Dejte nám prosím vás odběr a členství. Nezapomeňte se zaregistrovat na fantastickém kempu, který bude Nebouchej do stolu. Který bude probíhat v září na fantastickycamp.cz a nezapomeňte sledovat náš fantastický Instač a naše jednotlivý Instagramy, protože holky na fantastickém Instači tolik nejsou, protože je to fantastické pětky Instagram. Takže děkuju vám za pozornost, holkám, že tady byli. Doufám, že si z toho i ta pánská část něco veme, že vás to bude aspoň trošku bavit. Doufám, že si najdeme i nějaký holky, co nás budou sledovat a mějte se krásně, přejeme vám krásný den a nezapomeňte na to, že ženy potřebují muže a muži potřebují ženy a bez sebe to prostě nedáváme. Tak. To bylo krásné. Tak. Děkujeme. Děkujeme. Mějte se krásně. Vám, že mě Pavlis nezajítí, že jsem to zvládla dobře. Na zdraví. Ahoj, mějte se. Ahoj. Už se nic nemám. Je, no já to teda cítím jako svíň a cítíte to taky. Tak bolí. Jo, tak jenom já pošel. Tako počítání bylo ještě dobrý, ale... To možná ty bublenky jako přerazovat tím vínem. Já se tak těším, že jdem na hotel a dám si dole tu podprsenku. My už to ani ne... Já se taky těším, až si dáš dolů. Tam furt jsem čumě. Možná je ještě lepší, že to má takhle. Já jsem koukala, já jsem si říkala. Tak... Já taky. Já jsem si říkala, já jsem dobrá. Dobrá, byla taková, ale já jsem se nevěděla, že to na mě mluvila a já jsem taková, teď já koukala. Ale já jsem si všimla, Sapčo přišla, že sledovala to pánky dole, ale ty si podle mě pozorovala na ten flakatý krok, že? Ne, já jsem čím měla na ty kozy. Ne, mála z toho, totálně jsem nemála. Ty vole, jsem mála ten flakatý. Tomáš si to vypnul, doufám.